Dobrý den, ještě než dorazí Ježíšek, Santa Claus, zápotockého děda Mráz nebo prostě kdokoliv, kdo u vás nosí dárky, tak přichází ještě něco jiného a to je samozřejmě nový Football Focus podcast. Tak vítejte u jeho sledování i poslechu. Tentokrát si ve vánočním dílu zhodnotíme vzestup Baníku a možný odchod Patricia Strunatyho. Zaměříme se i na ostrá slova olomouckého kouče Radoslava Látela. Na místě bude taky chválení Pardubic a zhodnotíme si situaci v Brně, kde došlo ke změně trenéra. A na to všechno tady vítáme toho nejpovolanějšího a tím je Michal Kvasnica z deníku Sport. Ahoj. Ahoj, dobrý den, Čep. Je tu taky Karel Hering, který už pilně posílá nový díl magazínu Football Club. Ahoj, Karle. Ahoj. A doufejme, že vyspalí, i když to tak úplně nevypadá. Pavel Jahoda z webu čtsport.cz. Zdar jak Brno z Brna. To nemůžu, že takhle vypadá. Prostě to je přirozený zjištění. To už si budou muset. Ale dokud nebudem natáčet v 5 večer, tak tohle takhle bude vypadat. Dobrá, no a od mikrofonu. My se vyrvě ráno. No nebo. Zdraví Ondřej Nováček a pojďme vzhůru na to a tím mám na mysli Ostravu. Karle, je to tak? Zaměříme se na Ostravu a kouče Luboše Kozla, který tam za pár dní už bude rok. No a Baník začal herně i výsledkově, řekněme, stoupat. Fanoušci ten Kozlův styl označují vtipně jako kozelbol. Michale, otázka na tebe. Opravdu sledujeme teď aktuálně, když si vezmeme třeba to nedávné páteční utkání s Olomoucí, opravdu sledujeme kozelbol v plné kráse, nebo co tam ještě všechno schází a chybí? Já jsem viděl dobrý fotbal v podání Baníku v Mladé Boleslavi a u zbytku bych byl opatrný. My jsme je v páteční příloze Liga na víkend v deníku Sport jako oprávněně vyzdvihli, dejme tomu, a rozebrali, co stojí za těmi 4 výhrami, protože to je to ojedinělá série pro Luboše Kozla určitě a pro Baník po 2 letech, takže byl důvod se tomu věnovat, ale plná krása, kozel bol, supermoderna a podobné spojení slovní, byl bych s tím opatrný. Byl bych s tím opatrný, jo, protože Mladá Boleslav OK, i když ten druhý polčas už nebyl tak dobrý, tak jsem měl pocit, že Baník má ten zápas víceméně pod kontrolou. Jo, tam, kdyby přidal Daniel Tetor pojistku, tak bylo hotovo. Tam málo co vyčíst, dobrý výkon, zasloužená výhra. No ale když se potom podíváme na ty ostatní zápasy, tak nebo pojďme k tomu úplně poslednímu, jo. Z Ostravy zněly hlasy a líbily se mi, nebyly tak euforické, byly přímo z klubu, že až teď Olomouc, která je nahoře, nám nastaví jako nějaké si zrcadlo. Jako, jo, opatrně kluci, máme sice za sebou 4 výhry, ale při vší úctě k těm soupeřům každý z nich byl v nějaké krizi, ať už v tom samotném zápase nebo situaci v klubu. No a přišla Sigma a Sigma byla jako mnohem blíž vítězství, jo? Nebýt Jana Laštůvky, tak se tady nebavíme o prodloužení neporaženecké série a já vím, že na kdyby se nehraje, ale kdyby to skončilo 0-3, tak teď hodnotíme úplně něco jiného, takže opatrně s tou plnou krásou, opatrně se slovy, jakože teď už to jde nahoru, ano, výsledkově ano, ta série trvá, na druhou stranu byly tam 2 volná okna, těžké domácí zápasy se Slováckem a s Libercem se nehrály, taky to mohlo být jinak, takže někdo mě bude brát za skeptika, za negativního člověka, ale spíš bych ještě hledal, co zlepšit. Já do toho vložím, že Pojď, Karle. No, jenom si můžu na to navázat, protože nemám Míšu za skeptika, nebo tohle, vidím to úplně stejně. Jo? Vidím to úplně stejně. Pro Baník je ta série je velmi důležitá, protože tak jak říkal na začátku Míša, vlastně to je první taková delší série, hodně to pomůže tomu týmu vlastně už teď,
samozřejmě pokud nějakým způsobem zvládne zápas v Brně, tak už teď se ví, že do té jarní části půjdou v nějakém relativním klidu, když to porovnáme s tím, co se odehrávalo před tou koronapauzou. Ale jinak, co se týká těch samotných výkonů, už to Míša naznačil, když se podíváme, jo, v Příbrami, když Baník využil toho, a což je v pořádku, to je důležitý pro něj, využil toho, že měl příznivý los po té pauze, jo, by se vlastně liga rozjela, protože nebo i celkově, tak porazil Příbram, která byla v té době 17. hrála prakticky celý zápas o 10. Baníku trvalo, než ji otevřel, jo, ale podařilo se mu to. Pak narazil na Opavu, derby vždycky nevyspytatelné, ale vzpomeňme si na první poločas, bylo to hodně rozpačité ze strany Baníku, ale zvládl to v pořádku. Hrál proti Bohemians, Klokani měli potíže se sestavou, byli tam, myslím, že to bylo, kdy je to trefilo po korona, kabinu to hráli proti 10, víme, jak vypadal druhý poločas, jo? Že to bylo trápení a spíš byla Bohemka blíž vyrovnání, než aby Baník to... Z mého pohledu velmi povedený, přesvědčivý výkon Mladé Boleslavy, takže, která měla taky problémy. Jo, byla i 15. nebo je dole, změnila sice trenéra, ale takže jako Baník využil, což je velmi dobře, využil toho období, kdy mu naskytl los nějakou dobrou příležitost, využil toho, ale opravdu bych byl ještě opatrný, abych říkal, že už to bude, teď už to půjde jenom ze stupně a tak dále a že je to pořád těch věcí pro mě je tam celkem dost, co by se mělo řekněme stabilizovat a ještě co zlepšit. Ale znovu říkám, pro ně v téhle fázi si to dokázali využít. A samozřejmě, co jim pomohlo v porovnání s ostatními, že nemuseli hrát ty dva zápasy, protože kdyby je měli, tak ta únava už taky vypadala trošku třeba jinak, taky by se ten program akumuloval, takže v tomhle z toho pohledu měli výhodu. Ale... Takže je co pozitivního vyzvednout od obrany, od řekněme zlepšené ofenzivní fáze v tom smyslu, že třeba dává víc gólů Baník ze hry než na začátku, kdy to bylo v porovnání se standardními situacemi vyrovnané, ale pořád bych zůstal takový opatrnější. Já bych možná přidal trošku toho optimismu, respektive pozitivismu. Voláme často po nějakém rukopisu, znatelném rukopisu, a ač ty zápasy samozřejmě, jak kluci přesně popsali, nebyly dokonale, byly proti týmům ze nižších pater tabulky, tak zároveň bych ale řekl, že jsme tam v určitých fázích a občas i ve výrazných fázích viděli přesně to, co podle mě Baník chce hrát, ať už je to nějaký vysoký pressing, rychlý přechod, funkční křídla, zejména myslím, že v některých fázích nebo pasážích do Filo de Azevedo a jejich trojúhelníčky, rychlé narážičky, to, kdyby vzal jakýkoliv trenér mládežnického fotbalu, kdy se snaží ukázat klukům, jak se dělají trojúhelníky, jak by to mohlo fungovat, když to uděláte v pohybu, tak myslím, že zrovna Baník by mohl vzít jako příklad, nebo respektive spolupráci těchto dvou. A myslím, že to bylo krásně vidět i proti Sigmě v prvním poločase, že jestli něco výborně funguje, tak je to pravá strana baníkovské strany, nebo baníkovské sestavy. Azevedo Filo se podle mě doplňuje velice solidně. Zároveň bych ještě vyzdvihl to, že se trenéru Kozlovi podařilo najít, řekněme, nějakou ustálenou jedenáctku, respektive třeba ustálený střed zálohy s Tetourem, který podává podle mě velice solidní výkony, na tom středu je mozkem té základní jedenáctky. A tohle jsou podle mě takové ty dílčí prvky, které, od kterých se můžete následně odrazit. Ano, není to zatím dokonalé, ano, v druhých poločasech přichází propad, nevím, jestli tam je nějaký psychický blok ve stylu, hele, vedeme tak jako chceme primárně 3 body, tak přichází to lehká pasivita, ale tohle jsou pro mě takový ty prvky, z kterých Baník může vycházet právě, jak kluci zmiňují, do dalších a těžších zápasů a to, že tyhle utkání proti lehčím soupeřům zvládneš i za cenu toho, že to třeba není úplně dokonalé, ale zvládneš, je ti podle mě strašně pomůže, jako co se týče nějaké psychického nastavení, pohody do kabiny a myslím, že i trenér Kozel díky tomu dostává takový, řekněme, klid na práci, kdy v určité fázi, já nevím, Michal mě možná přesní tu informaci nebo ten název, ale někdy v září přelom října padaly jako od některých fanoušků hlasy, jestli je Luboš Kozel ten správný trenér nebo nikoliv. A podle mě tohle mu určitě i u těchto skeptiků přidá více klidu. Jenom když se budeme zase bavit o těch faktorech, samozřejmě, že
tak ty jsi to vzal z toho optimistického, což je fajn. Zlepšení tam je vidět, jo. Byť vždycky k tomu máme nějaké výhrady, třeba hodně opravdu pomohl, nebo je tam, co, když budeme mluvit o dvou konkrétních hráčích, tak ty jsi zmínil Dejana Azeveda, tam je to evidentní, jo, v Boleslavi výborný výkon, z Olomouci byl jeden z těch, co byl nejvíc vidět na straně. Nejlepší střelec Baníku. Promiň? Nejlepší střelec Baníku. No, navíc čísla to potvrzují. Myslím si, že hodně pomáhá, hodně Daniel Tetour, že se rozehrál. Jo, a takže jako ty pozitivní prvky tam jsou. Jenom když jsem se díval třeba do nějakých statistik, a teď nebudu tvrdit, že jsem je hloubkově projížděl nebo tohle, ale co se týká procenta přihrávek a tak dále, tam úplně zásadní počet přihrávek, procento úspěšnosti a teda přihrávky do vápna, tam úplně zásadní rozdíly, že by to jako bylo do očí, nejsou. Jo? Ale samozřejmě v zápase s Boleslaví bylo do pokutového území 39 přihrávek, zatímco v průměru má Baník 33, jo? Tam to souvisí s tím, že ten výkon byl opravdu dominantní, ale z mého pohledu jako statistiky tady ty, když se mluví o nějakém stylu, že drží Baník hodně balón nebo chce držet míč a chce to rozhrávat, tak tam prostě to bylo stejný, podobný jako na jaře v první fázi podzimní sezony. Co je vidět, že Baníku funguje defenziva, to teďka vidíme po té pauze, vlastně inkasoval v průměru 0,6 gól, nebo funguje takhle. Jo, pomohl mu Jan Laštůvka, prostě kdyby to nevychytal z Olomouci, ale ta čísla jsou taková, že 0,6 gólu na zápas, takže to je pozitivní, ale dávají samozřejmě víc branek. No. Ale znovu říkám, já jsem spíš v tomhletom směru, je to pro Baník dobře rozjetá cesta nebo sezona a jsem zvědavý, až opravdu přijde větší testy na jaře nebo v lednu. Já to řeknu až trošku klišovitě, ale teď jim jde na ruku ta karta, jo, to je tak, jak v některých těch zápasech předtím, v minulosti, Luboš Kozel prostě měl fakt smůlu a ostatní, jo, tak teď prostě Opava tu penaltu nepromění, ty dáš v Opavě dva goly z ničeho, to nebyly ani šance, z Olomoucí bereš fakt šťastný bod a podobně, takže teď jako ten faktor štěstí neustále tady jako opomíjený, si myslím, že teď jim hraje do karet. A jak Pavel, myslím, zmiňoval ty druhé poločasy, tak na rozdíl třeba od Sigmy, si myslím, že tam není problém úplně v mentalitě, ale oni podle mě ještě nejsou dotrénovaní po té karanténě, jo, v tom rychlém sledu těch zápasů a všeho, protože to ještě nestačili úplně tak dobit ty baterky. Teď to řekl Luboš Kozel po Olomouci v pátek, že proč jsme vypadali tak jako bez šťávy, protože jsme hráli v úterý. Já si říkám, kdy hrála Sigma? Sigma hrála taky v úterý. Jo, to bych jako nebral úplně jako srovnávací prvek, ale Sigma nebyla 10 dní v karanténě, tam někdo nedělal vůbec nic, Lašty, ten měl horečky a podobně a další, někdo jezdil na rotoperu, tak si myslím, že se to teprve srovná až jako v tom lednu. Já cítím, jako, že fyzicky nejsou v topu ještě teď. Rozhodně jako ten, kdo si teďka myslí, že Baník jako najednou se vyléčil a je to dokonalý stroj, tak podle mě to je až moc velký optimista, protože si myslím, že některé názory po té vítězné sérii, která snad byla nejdelší od roku 2018-2019, od té sezóny, kdy udělali taky Baník 4 výhry v řadě naposledy, byly až moc optimistické, ale zároveň si myslím, že fanoušci jako mají konečně od čeho se odrazit a pro Baník by bylo ještě cennější a myslím, že by mu ještě víc pomohlo a na to trochu naráží, že hold pořád hraje před prázdnými tribunami. Já si myslím, že jako jestli některý tým na to skutečně trpí, tak jsou to právě jako Slezané, kteří bohužel, a tohle realita bude trvat ještě asi dost měsíců. Tohle myslím, že kdyby Baník měl plný stadion, což si myslím, že za současné jako formy by se možná i tak stalo, tak by ještě mohl ty výkony být o poznání lepší a řekl bych i koukatelnější. Ty jsi toho, Karle, už trochu naznačil. Já jsem se koukal na ten jarní los, co Baník vlastně v lednu čeká a Sparta. On má hned Spartu, pak jede do Zlína a pak má Plzeň. Tak když se vlastně trochu otočím, tak bude měřítko až právě tohleto měření sil? No tak
při vší úctě k těm soupeřům, které jsem jmenoval, tak tohle bude ostřejší test, to je jasný, že jo? Protože jak jsem zmiňoval, 17. tým, 17., 13., 15. a teď narazíte na týmy Sparta je na špici, Zlín je vždycky nepříjemný soupeř ve Zlíně pro Baník a nevíme, jaká situace bude ve Viktorii Plzeň, ale musíme vycházet z toho, že je to pořád silný tým. Že jo? Takže určitě to bude, ale znovu říkám, aby to nebylo pochopeno, že jako nechceme uznat nějaký posun. Posun tam je, jenom si nemyslím, že by to bylo nějaké jako skokové a ve smyslu toho, že teď už to bude jenom podobně šlapat. Sám jsem na to zvědavý, protože pauza je krátká, že jo? Tam se nic natrénovat nestihne. Na druhou stranu tím líp pro Baník, pokud dokončí ten podzim bez porážky v Brně, tak vlastně si tu formu může nějakým způsobem přenést, protože ta pauza opravdu nebude dlouhá. Kdybyste to měli nějak procentuálně vyjádřit, tak na kolika procentech potenciálu Baník v současnosti je podle vás? To je těžký, protože oni pořád, o tomhle se dá podle mě mluvit až ve chvíli, kdy budou mít kádr a tým jako dle jejich představ nebo trenérovi. A ve chvíli, kdy počítáš s tím, že ti jeden záložník končí za 10 dní, dalším třem hráčům na konci sezóny, do toho krajní beci mají blíž ke 40 než ke 30, jo? Takže furt je tam nějaký jako přerod toho mužstva. Ve chvíli, třeba to bude za rok, když si řekneme, aha, takhle, Luboš Kozel má tady svoje koně, nějaké svoje postily, malí odchovanci, tak se můžeme o tom bavit teď jako takový těžký. Jo, ten vývoj, nebo já na to navážu, to procento je strašně složitý, taky z toho nemám pořád pocit, a je to vidět, nikdo to netají, že to není ještě jako tým seskládaný tak, jak by to Luboš Kozel chtěl mít úplně poskládané, jo. Ale vždycky se bavíme o tom, že každý ten tým má svůj nějaký vývoj po změnách nebo po to, co se rozhodne jít nějakou cestou. Řešili jsme to u Slavie, taky to chvíličku trvalo, řešili jsme to teď u Sparty. Jo? A i ten Baník teď má starší tým, než se, pořád má starší tým, než se čekalo, že bude mít pod Lubošem Kozlem nebo tohle, ale zase berme to tak, že všecko má svůj vývoj a pro ten Baník jako takový je lepší určitě, aby to případné zapojování pro ty mladé hráče, kteří začnou tam naskakovat, tak aby probíhalo ve chvíli, kdy Baník se bude pohybovat. 5., 6., 7. místo, kdy se mu bude dařit, byť to třeba ještě nebude úplně ono. A to je mnohem lepší, než aby se mladí hráči do toho naskakovali ve chvíli, kdy se bude Baník plácat někde okolo 12., 13. místa, bude pod tlakem, bude se řešit trenér a tak dále. Jo. Takže berme to tak, že ten vývoj je takový, že se to podařilo asi nějakým způsobem stabilizovat a rozjet pozvolna nahoru a teď prostě je to dobře připravená půda i proto, aby mohlo už docházet potom nějakým, řekněme, dílčím, ne velkým, ale dílčím změnám, které se ještě víc přiblíží té představě Luboše Kozla o složení kádru. Jako ono podle mě Luboš Kozel si trošku zavařil ve stylu, jak Jindřich Trpišovský, když nastoupil do Slávy, tak řekl, že chce hrát totální fotbal. Tak jak Luboš Kozel hnedka na začátku řekl, že slibuje, nebo nevím, jestli to slovo slibuje, ale že prostě, že bude dávat šanci mladým hráčům, tak hnedka přišlo očekávání, že ten tým strašně omládne. Ale pokud... Oh, I don't know. Cože? Říkám jenom, já už se vladím na vánoční atmosféru. A jo, ale vlastně ono se to dá přirovnat ke Slávii taky jako výrazně tenhle progres. Když se podíváme, když nastoupil Jindřich Trpišovský a první měsíce Slávě a porovnáme to průměrný věk toho týmu se současným, tak je tam taky jako skokovej rozdíl v tom, jak ten tým byl starý teď a respektive jak byl starý tehdy. Dostanete přesně, jak zmínil Karel, dostanete nějaký tým a podle mě je vlastně dobře, že je Baník nastavený, i když za tu cenu, že má, jak Michal zmínil, na krajích hráče blíž 40, ale potřebujete vybudovat naše oblíbené automatizmy, vytvořit nějaký systém, na kterým to bude pevně stát a do kterého potom můžete vkládat nové prvky, nové hráče, kteří nebudou v podstatě nuceni nějakým způsobem měnit tu tvář toho týmu, ale naopak budou zapadat do funkční hry. A vidíme to teďka na Slávii, která díky tomu může vkládat mladé hráče do sestavy
může vkládat ne toliko zkoušené hráče do sestavy a oni dokáží vylítnout, protože proč? Protože ten tým funguje, ví, co má hrát a jsou tam ty naučené prvky. A tohle, když se povede Baníku i teďka s tím starším týmem a potom bude procházet tím progresem a obměnama kádru, tak to bude mnohem snazší a myslím mnohem jednodušší a jemnější a nebudou ty rozdíly tak znát, než kdyby teďka tam trenér Kozel narval okamžitě 5 mladých kluků. Kdyby na to ti kluci měli, podle mě to je základní prvek. Tam se by se neměla rozlišovat věk, pokud na to máš, hrej a předvej to na hřišti. V tomhle směru já si trošku pan trenér Kozel zavařil na začátku, ale myslím, že pochopil, že teďka nějak ten systém musí utvořit a je jedno asi, jestli to bude 40-letý kluk nebo 20-letý. Super poznámka, Pavle, protože tohle opravdu Luboš Kozel řekl sám v lednu na té první tiskové konferenci. Jo? Někdo si furt myslí, že do něho rýpu, když já nějaké otázky dám, ale tohle opravdu, to byla jeho jako vize. On podle mě za ten rok trochu vystřízlivěl. Přišel od mládežnické reprezentace, načichlí tím svěžím mládím, vyprávěl tam o tom, jak Bayern tam dává do útoku Zirkzího a tady ty hráče a že on se nebude bát, když na to Drost bude mít v 17, tak ho tam šoupnu, když ho tam nešoupnu, nezjistím, jestli na to má, jo, a že možná sice týmový výkon půjde o trochu dolů, ale za 3 měsíce se nám to vrátí, protože ten hráč už bude poroste, zvýší se jeho cena a podobně. Takže tohle jsou jeho slova, ale já si myslím, on přesně trošku i v souvislosti s tím tlakem na jeho osobu zvolil tu zkušenost, to se mu povedlo, pak na podzim, když tam vrátil do sestavy Fleischmana s Filem a podobně, ale zjistil, že to nebude tak jednoduchý, no, ale Pavle, dobře, že jsi to zmínil, protože to byly jako jeho plány, jo, a stejně si myslím, že by tam někdo, aspoň jeden takhle mohl hrávat, třeba ten David Buchta nebo někdo. A jako to, že to řekl, ten člověk tam musí jít s nějakými plány, že jo? To je v pořádku, je dobré, na druhou stranu je potřeba ocenit to, že jsou trenéři, kteří prostě neustoupí a jeli by za každou cenu, a možná by je to stálo místo, ale jeli by to svoje, myslím, že jich pár takových najdem. On na to zareagoval úplně přesně ten příklad těch krajních obránců, že jo? Bylo vidět na začátku sezony, že by tam chtěl, že to postavil jinak, že jo? Byl tam Juroška, byl tam Holzer, pak tam stejně se usadili. A to je jenom dobře, tak oni zase museli ty starší přidat, že jo, museli začít se rvát o to místo, takže to je o tom, o čem je ten konkurenční boj, co vás, jenom znovu připomenu výrok Pavla Horváta. Jako trenér můžete na ty hráče řvát, můžete jim domlouvat, můžete mazlit, chlácholit, cokoliv, můžete jim připravovat všecko. Ale jediné, co je donutí k pořádným výkonům, je, když nějaký konkurent jim dýchá na záda a chce je vystrhnout z kádru nebo ze sestavy. Tak. Teďka možná Karel zmínil velmi zajímavou věc a celkově mě zajímalo, jak na to ti hráči jako psychicky reagovali, a to se nedozvíme, by nám museli říct sami a vlastně možná to je i podpravový. Když trenér Kozel na začátku právě řekne, že bude dávat větší šanci mladým, jestli najednou třeba ti mladí si neříkali, jo, tak teďka to půjde samo, teďka nás tam bude dávat. Teďka ani nemusíme, teďka nadsazeně to řeknu, už nemusíme v podstatě přijít víc než ti starší. A naopak ti starší si mohli říct, ale já mu prostě ukážu, že tam patří mi za tu cenu a budu makat o to víc. Tohle by mě celkem zajímalo, co se tehdy těm hráčům honilo hlavě. Každopádně si myslím, že Luboš Kozel, jak zmínil Michal, za ten rok, co tam je, si myslím, že se hodně naučil, hodně to ovlivnilo jeho třeba vnímání, jak ten klub funguje, protože v Dukle nebyl na něj takový tlak, myslím, že si mohl dovolit mnohem víc věcí, mohl riskovat mnohem víc než teďka v Baníku a je podle mě to hodně patrné, že už to není úplně Luboš Kozel z někdy z lednových dnů. Ale jak zmínil se o Buchtovi, tak vidíme, zase na druhou stranu vidíme, že hraje Kaloč, pravidelně si vydobil místo, hraje, dostává šanci Šašinka a já když vidím jako Romana Potočného na tom levém křídle, jak nehraje dobře a podle mě v současnosti Baníku skoro nic nedává v pozitivním slova smyslu v porovnání s tím, co se od něj čekalo, tak já si myslím, že tohle je prostě pozice, o kterou by se ti mladí kluci měli v současnosti poprat, protože jestli někde vidím rezervy, tak je to právě tenhle post. Michal s Karlem mě třeba ještě doplní v tomhle směru, ale jestli jako na první dobrou mi přijde, tak je to právě levý křídlo, kde si myslím, že Baník má zatím problém. Jenom Promiň, na těch křídlech je obecně problém, jo. Jedno, jestli to je pravý, levý, teď je tam jenom Azevedo, jo, a zbytek se k němu nepřidal,
říkám, Lalkovič končí potočný za očekáváním. Asi čekali, že tam může nastupovat z kraje Pepe Mena, který zatím asi aklimatizace, jako ještě bude chvíli trvat. A to je post, který se musí řešit. Jednoznačně. No a vidíte, vidí to i fanoušci asi. Já nevím, jestli je Pepe Mena zraněný. Já se přiznávám, zapomněl jsem to zjišťovat, zapomněl jsem se na to zeptat, ale možná tam nějaký zdravotní problémy budou, když nebyl ani v nominaci. To teprve zjistím, omlouvám se, nevím. Jenom ještě se vrátím Pavlovi, poslední věta, když mluvil o Luboši Kozlovi. Ono taky je rozdíl opravdu, jestli jdete trénovat do klubu ze středu tabulky nebo tohle a tam se můžete tady těm věcem omlazování a tak dále věnovat víc, než když jdete do Baníku, který je, co se týká tlaku ať už ze strany vlastních jako fanoušků nebo očekávání a i jako tlaku obecného, tak prostě je to za Slávy a za Spartou, teď řekněme v porovnání možná na stejné úrovni s Plzní nebo možná ještě víc než Plzní, že je sledovaný nebo prostě stejně, jo. Takže to není pro ně jednoduchá pozice nebo funkce, jo. Tam se musí, a on v takové funkci nikdy nebyl, že on byl na Dukle, kde měl relativně pohodu, byl u mládežnických reprezentací, tak tam vůbec, jo. Takže i pro ně to jsou nové věci a myslím si, že by o tom dokázal i mluvit po nějaké té svoji roční zkušenosti z tohoto pohledu. Tak to jste vyjmenovali asi téměř všechny hráče, kromě jednoho, a tím je Patricio Stronaty. A u něj se mluví o tom, že jsou nabídky jak z Lechu Poznání, tak i z maďarského Puškáše. Dávalo by to ale, Michale, smysl vlastně, kdyby odešel? Myslíš pro Patricia nebo pro Baník? Pro Baník. Pro Baník by to dávalo smysl ve chvíli, kdyby ta nabídka je uspokojila rozhodně, jako v dnešní době. Patricio načíná třetí sezonu, myslím, že po tom návratu. On se nikdy netajil tím, že Baník miluje, to jde vidět na těch výkonech a na jeho výrazech a podobně, ale že se chce ještě odrazit jako někam výš, teď je mu 26 let, ideální jako za mě jako doba, ale můžeme se bavit o tom, jestli Maďarsko je top, není top. Když se člověk, jsem se bavil s Kubou Prškem, tak ten na Puškáš nedá dopustit. Jo, na všechno okolo prostě podmínky neskutečné a podobně. To, že tam nechodí lidi, nebo i za normálních okolností je věc druhá, že to je stadion někde na vesnici. Podmínky by měl Patricio víc než dvojnásobné, jaký třeba jako brát v potaz. Jo? Kouč Páník, když tady přiletěla před rokem a půl nabídka z Poznaně, která se téměř hraničila s milionem euro, tak trenér Páník říkal, že Patricio má na mnohem lepší ještě ligy a že ta nabídka pro Baník může přijít ještě mnohem větší. Jo? Já si to úplně teď třeba nemyslím. Doba jaká je, navíc Baník nehraje poháry, Patricio nemá reprezentační start, měl tam zraněné rameno, jo? Forma Baníku za ten rok není kdo ví jaká. Takže pro Baník by to dávalo smysl. Teď je otázkou najít tu hranu. No? Z Puškáše podle mých informací přiletělo 500 000 euro, což je samozřejmě nějaký prvotní nástřel, na který Baník jako nebude reagovat, nebo respektive bude reagovat zamítavě. Ale myslím, že, nebo co mám zprávy, tak kolem 650 000 až 700 000 eury by mohl přijít nějaký konsensus, což je, nevím, 17-18 milionů českých korun. Jo, jsme o 10 míň, než to byla Poznaň v loni. Ale stopery zrovna, byť on je hodně specifický, ať to uzavřu ještě, kdyby odešel Svozil nebo Pokorný, tak si myslím, že na té to není až tak vidět. Zrovna u Stronatyho jako je těmi nefotbalovými věcmi, jak jde do všeho, jaký vliv má na ostatní, jak to prožívá, tak i ta tvrdost, podívejme se na úspěšnost v soubojích a podobně, tak jako by to bylo hodně znát, tak si myslím, že já bych mu nebránil, kdyby chtěl, a že by si Baník poradil. Leze tam i mladý Kukučka, mají tam Azackého. Nemyslím, že by to muselo až tak trápit. Ale zase prodávat pod cenou, proč? No, z toho jenom doplním Míšu, to, co jsem tam nějak pár informací získal, tak tam opravdu to teďka stojí na postoji majitele, který má nějaké požadavky a zatím asi z nich nechce slevit a nepotkává se zatím nabídnutá cena z požadavky majitele, takže není to z toho, co
vím, tak to není tak, že by se mělo během pár dní, pokud se nic dramaticky nezmění, že by k tomu mělo během pár dní dojít, protože zatím tam prostě nenašla nebo nenašli zhodu. No a jako pro Patricia Astronatio bylo trošku smolné, že se zranil, když končilo přestupové období, že jo, tam byla nabídka, nebo jednání tam probíhalo z druhé anglické ligy, tak uvidíme. Ale jako myslím si, že, nebo když se tak na to dívám, ta jeho role samozřejmě, co se týká nějakého pro ty spoluhráče, nebo prostě ten vliv na ty výkony je velký, ale nemyslím si, že by to byl úplně velký průšvih, kdyby odešel. Vy samozřejmě u těch stoperů nikdy nevíte. Já bych třeba takového blázna jako do týmu jako trenér chtěl, se všemi jeho nedostatky technickými a no, hlavně vlastně technickými a rozehrávkovými a podobně, tak to je typ, který, když ho máš v týmu, tak jako jenom dobře. Zeptejte se útočníku, jak na ně chtějí hrát v lize. Jo, souhlas. Potřebujete, že o tom mluvíme, že jo, kabina nemůže být 11 nebo 20 hodných kluků, jo, potřebujete tam mít občas nějakého raubíře, někoho, kdo to tam prostě sjede, kdo to vyblázní na tom hřišti a to tady tu roli on si myslím, že plní velmi dobře. No, poslední odbočka, někdo takový teď podle mě chybí v Plzni, jo? Že třeba Brabec do té role, možná jsem si myslel, že takový bude, ale není to tak. Prostě, no. Přesně to mě napadlo, protože když jsme posledně tady s Radkem o tom mluvili, že tam chyběl v tom chybí někdo, kdo to prostě tímhle způsobem urve, když jsem viděl teďka Patricia Stronátyho, jak tam po souboji, s kým to bylo, s Junisem nebo s Nešporem, tam skáče a rozezuje rukama. Bylo geniální, musím uznat, že mě to hodně pobavilo, že to nebylo jednou, ale dostal se do takového to správného laufu, který věřím, že když ho sledujete jako spoluhráč, tak vás to dokáže jako nakopnout a strhnout. Když si třeba, když jste trošku dole a najednou vedle vás taková ta gorilka, jako skáče, řeže to tam, i když třeba není to tak fotbalový, ale prostě dává do toho srdce, tak si řeknete, jo, prostě kousejme se, hele, pojďme. A tohle podle mě, jak říkal Karel, tohle v týmu potřebuje každý, jako podle mě každý celek něco takového. Nemusí to být jako skákající, jako obrovský Patricio Stronati, ale prostě takovýhle jako emotivně působící player, tak to podle mě potřebuje každý tým. Abychom to trochu odlehčili, tak vás poprosím o komentář, ty komentáři Patrika, který píše, že na vzestupu Baníku mají vliv dva málo zmiňované faktory. Tím prvním je, že hráči Baníku mají celkem vítr z příchodu Pavla Vrby a tím druhým, že odpadly problémy se životosprávou, protože je zavřená stodolní. No tak hlavně, jestli, když to teda opravdu odlehčíme, tak jestli mají z něčeho vítr, tak to bylo potom setkání s fanoušky, ne? Kdy to opravdu nebylo jednoduché a tam jim bylo sděleno, že pokud někoho přistihnou hospodě nebo večer, to prostě tohle, tak že mu to dají pocítit, no, tak možná to zabralo. No, souhlas, ale myslím si, že by měl někdo ale vítr, jako z Pavla Vrby. Ne, já to beru jako opravdu, že ta otázka byla s nadsázkou, jo, takže. A ne, tak stodolní je pokušení, všude, když ti to zavřou prostě, tak si ty pivko nedáš, jo, to s ním souvisí taky. Ondřej Hlošta psal na Twitter, jaký je podle vás důvod toho, že Ondřej Šašinka je daleko od těch výkonů, které předváděl na Slovácku, a zda se vůbec do toho Kozlova systému hodí a zda vůbec na Baník má? Tak já začnu. Podle mě má, ale musí se zlepšit samozřejmě. Vidím dva takové důvody, proč mu to tak nejde. Ten první a hlavní jako psychický. On tak strašně moc chce to prorvat a těm fanouškům to ukázat, až mu to prostě nejde. Jo, já to vím, že to tak je, ho to štve, on je na sebe naštvaný, chce to zlomit. I trenér Luboš Kozel o tom prostě na jaře několikrát mluvil, že s ním musel mít debatu o tom, že buď v klidu prostě makej, ono to přijde, protože už z toho začínal být nesvůj. A se zdálo, když předvedl super výkon v Olomouci na jaře, kde tady vyhráli 3-2, myslím, že to zlomil, ale ještě ne. A druhý takový bod já vidím v tom, že mě je ho líto, když se tam rve na tom hrotu úplně sám. Jo, zase připomenu tu paralelu se Slováckem, kde tam neustále nastupoval s Tomášem Zajícem, jako dvě takové ty kývadla, které si točili jeden od druhého. A to,
taky nastoupil v Baníku s ním, ale nedostal třeba 5 zápasů, aby to ukázali, že jim to takhle půjde. Jo, on se tam sráží, ztrácí síly, v těch osobních soubojích není tak silný, on je spíš ten sběrač okolo, který si umí najít za vápnem balón a vystřelit levačkou i do náběhu za obranu, ale to, že on se tam rve prostě, teď mu to nelepí, jo, chudák. A vidí, kdyby, možná ještě s Tyžanem zkusit, taky to myslím ještě nebylo, který by mu to rozrážel. Jo, nad tímhle bych spíš jako zapřemýšlel, jak ho dostat do toho laufu. No. Jo, souhlasím, že u ní velkou roli hraje ta psychika, že to je fakt na tom vidět. Když přijdete na Slovácko, tam nemáte očekávání obrovské fanoušků, nebo ten jeho vztah k tomu Baníku je jasný a on má sen se prosadit v Baníku. Jo. Tam, když přijde na Slovácko, tak chtěl hrát, ale neměl na sebe sám možná tak velké prostě očekávání, nebo nedostával sám sebe pod takový tlak. Tak, jak říkal Míša, tam jim fungovala ta spolupráce, on byl trošku pod, že jo, nebo změnil, ale byl trošku pod Tomášem Zajícem. A tak jako tam mu to fungovalo, 5 gólů, myslím, nebo kolik dal, i proto si ho Baník potom stáhnul. No tak teď je pro něj důležité, aby se hlavně co nejrychleji uzdravil, protože to je samozřejmě nepříjemné, co ho potkal po zápase s Olomoucí a se mu bude dařit. Je to i o tom opravdu, že ty hráči v dnešní době, nebo obecně je šance pracovat, že jo, s mentálními kouči, je možnost pracovat i na psychice, jak to vylepšit. Jo, protože někteří hráči prostě to v sobě mají tak, že nad čím přemýšlí. Že jo. Pak jsou hráči, zapaří 3 šance, neví o tom za chviličku a jde do toho znovu a nepřipouští si to. Prostě, no. Tak Ondřej Šešenka je spíš z té opačné strany. Je dost možný, že připomenu. Pojď, Michale. Ne, já jsem chtěl jen říct, víš, je mu kolik, 22 let, je možný, že to prostě případ hráče, který trošku se uklidní s věkem, no. Což jako v současném fotbale, nebo respektive není to ideální pro nějaký jako v podstatě plánovaný růst kariéry, že by za chvilku měl být někde výš a někde třeba i venku, ale hol někdo to tak má, že prostě až s věkem si uvědomí, že ty šance nejsou rozhodující jako prvky života a že najednou ten fotbal je prostě fotbal. Samozřejmě živobytí samozřejmě jde o hodně, ale do té hlavy si to dostane až pozdějším věkem. Nebyl by první, nebyl by ani poslední. Jako ta tutovka proti té Olomouci, budu upřímně, dlouho jsem neviděl takhle jako zazděnou šanci, že by to ani netrefilo branku a že by to šlo, já nevím, to šlo tak 2-3 metry od tyče. To úplně nebylo jako normální a je podle mě znát, jako, že rozhodně není v pohodě. A je jako, jak myslím, Karel nebo Michal to měl, ten psycholog je, vidíme to i třeba, teďka si vzpomenu, ty Ondro, seš vázaný na biatlon, ne? Tak když vidíme třeba Lucí Charvátovou, taky jako sportovkyně, která by potřebovala asi jako pomoc psychologa. A myslím, že ta současná doba už by se za to nemuseli vlastně sportovci stydět, že něco takového potřebují, protože já si myslím, že naopak je to skvělá věc a může to hodně pomoci. Jako chyba toho Ondry je, že je jednonohý. On má levačku a v té šance byl právě Pavle pravou, jo, a dopadlo to takhle. Což úplně to sjelo prostě z té placíry, nebo čím to chtěl. Druhá věc je, já připomenu výrok trenéra Petrželi, to už bude tak 5 let, kdy on přišel do Baníku a v 17. ho vytáhl do háčka, říkal, Šašenka je fotbalista jako kráva, nebo jako bejk. Jo, začal ho stavět v 17 letech a on... Fanoušci to si to možná pořád nemyslí, ale když ho vidíte na tréninku, tak v něm to pořád je. Je to fotbalista, vidí to i Karel Krejčí v 21. prostě má smůlu, že opravdu ve klubu svého srdce je pod takovým tlakem a momentálně mu to nelepí, ale opravdu to v něm je. Věřím tomu, že to prolomí. Jo? Teď je otázkou, jak říká Pavel, on uklízí všechno nartem, všechno levačkou. Každý není jako Lukáš Juliš, nebo teď Sima, který ti to prostě plackou dá k tyči za lahev. Jo? To musí prostě on trošku samozřejmě zlepšit, ale byl bych trpělivý, pracoval bych. Je pravda, jenom jsem se rychle podíval na čísla. Máme 12-13 kol a on Šašenka 0+0. Jo? To je prostě na ofenzivního hráče, na útočníka, nebo prostě tohle je to špatný. Jo. A jako teďka Michal zmínil zajímavou věc, jestli on je na trénincích takhle skvělej. Tak jako, teď to nechci říct nějak jako pejorativně, ale tak je otázka, jestli třeba nebude spíš jako tréninkový typ,
který vždycky na trénincích bude jako bombastik, jako hráč, který si řeknete, jo, ten bude jednou sypat gol za gólem a prostě v těch zápasech o to sežere. Jako, takových fotbalistů a playerů bylo dokonce lepších, než je Ondřej Šašinka, nikdy to nedokázali prodat. Já doufám, že se to zlomí, jak zmínil Michal, že se třeba chytne a já si myslím, že jako nastat to může, viděli jsme to na Slovácku. Ale to, jako hlava je strašně bolavý místo a často se s ní jako až těžko pracuje, no, když to máte nastavený. A jestli je tohle případ Ondřeje Šašinky, asi uvidíme v následujících měsících, letech. No, ještě vzpomínám, promiň, jenom na rok 2001, když jsem byl s 20 reprezentační v Argentině. To byl tým okolo Petra Čecha, Tomáš Hipšman a byl tam i David Lafata. On v té době, protože tam byl útokový Tomáš Jun, který byl mimořádný, že, talent, tak David Lafata tam nebyl v základu nebo tohle. A když člověk sledoval ty tréninky nebo tohle, on tam byl, on fakt byl výborný v trénincích. On dával góly, říkali mi to i lidi po tom, co vlastně, když jsem, protože já jsem ho tam viděl prvně, a když jsem o tom mluvil s lidmi z Českých Budějovic, sami říkali, to je, jo, to je klasika, on ještě to neumí prostě předat do toho, do zápasu. On se to pak naučil, já si nemyslím, že by se Ondřej Šašinka gólově nebo takhle jako dokázal střelecky prosazovat tak, jak to později uměl David Lafata. No, ale někdy prostě je nějaký moment v té kariéře hráče, kdy se to zlomí, jestli to přijde s věkem nebo opravdu s nějakým nakopnutím, někdy fakt záleží, jestli ten tým to postaví na vás. O těch faktur je tam celá řada. No. Ale tím neříkám, že znovu říkám, že bude jak David Lafata, protože já ho úplně takhle golového určitě nevidím. No. Jenom takový paradox, vzpomeňte na gol Tomáše Zajíce v Příbrami. Jo. To solíčko, to je, jak tam přišel přes pět hráčů. Troufám si tvrdit, že to by o něm nikdo neřekl. On není lepší technik než Ondřej Šašinka. To Martin Svědík to potvrdil, on říkal, jeho limity jsou prostě ve zpřezásování, v kombinaci v tomhle, on to odjezdí, umí dát gol, má dobrý výběr místa, ale technicky na to není tak dobře. Ale hlava prostě, tam už jeden, myslím, gol dál, nebo něco takového, vedlo se, oslabený soupeř, dovolil si. To je jeden jako paradox, no. Ještě další věc, jenom tady v nějakých rozšířených statistikách, tak jenom hodnocení útočníků. On je zhruba na 44. místě, jo. Má jenom 4 střely, nebo teď asi už víc, protože to není aktualizovaný. Střelecké pokusy měl 4 a 2 na branku z toho, to je prostě za téměř celý podzim, to je málo. Ne? Tak pojďme téma Baník nějak uzavřít. Ještě mě, Michale, zajímají možné posily, zda je nějaké jméno ve hře teď na zimu. Teď aktuálně jako jméno nějaký neřeknu, nevím, ale řeší se křídla, to jako není tajemstvím, jo. A tak jak jsem psal, zase ožívá jméno Adama Vlkanovi, ale jednání nic zatím. Hodně lidí nebo veřejnost vnímá dobře jihlavského Tomáše Smejkala, 22 let, taky křídlo, tam to ale Baník se taky vyptával, ale nějak to extra ještě není o tom úplně přesvědčen, že by to bylo to pravé ořechové. Nechal si ho tak nějak jako projet, neříkám, že tím datovým scoutingem, ale vyptával se a není o tom 100% přesvědčen. Ale premiéra prioritou, Ondro, jednoznačně prostě to rozšířit, ty křídla a výhledově Zalaštyho nějakého kolegu a gólového útočníka. Střed zálohy mají s Tetourem, Jánošem, Kaločem, uvidíme, co stronaty, ale křídla prostě. A nejlépe ty, co umí jeden na jednoho a mají body, mají čísla, jako těch je málo. Tak jo, tak poslední věc. Myslíte, že Baník půjde nahoru, anebo tam věštíte nějaký zádrhel? Nahoru, jako on teďka je v polovině, protože nemá dohrané zápasy, já ho pořád vidím někde v rozmezí 5., 6. místa, tam se měl z mého pohledu pohybovat a tam ho zatím vidím, nemyslím si, ani teď nevím ty rozestupy, že tam je Jablonec a tak dále, tak nemyslím si, že toto, a tam já ho zatím vidím, jo, když okolo 5., 6. místa. Já jako taky očekuju. Pojď, Michale.
To ne úplně souhlas, jako šestý místo tak nějak okolo, když si vezmeš, teď je tam třeba Plzeň, jo, je tam Liberec, a to jsou Liberec třeba beru na úroveň podobnou. Olomouc je výjimečně nahoře taky a tak nějak to bych zaobalil tenhle balíček klubů do jednoho z jakoby společných nějakých ambic a všeho, takže tam nějak budou kolem šestého místa, tak si myslím, jakože fajn. Jako ty jsi to, Ondro, jak zmiňoval jsi ten rozpis vlastně startu jara pro Baník, si myslím, že tohle bude dost výrazný faktor do toho, jak Baník vlastně na jaře bude vypadat. Kdyby se mu třeba ten vstup do té jarní sezony nějakým způsobem povedl a urval více bodů právě proti těžkým soupeřům, tak si myslím, že to může být jako skvělým impulzem pro ten zbytek té sezóny. Ale souhlas s klukama, já si myslím, že to bude v podstatě Baník hrající o tu širší špičku, ale pořád čekám jako občas propady ve výkonech ve stylu Olomouce, kdy najednou v podstatě Baník přežije zápas na plichtu jenom díky tomu, že zachytá brankář Laštůvka. Pořád jako si myslím, že ten přerod a nějaké zvykání a nastavování těch zažitých jako věcí bude ještě nějakou dobu trvat, ale trenér Kozel prostě ke klidu práce potřebuje nějaké výsledky. Ale myslím, že tohle bude jako pokračovat a pátý, šestý místo bude asi realita. Termín klid na práci. Kdo ho má? Ne, já to jenom doplním. Cokoliv by bylo, cokoliv mimo první šestku, jako z pohledu Baníku, by pro mě bylo jako zklamání nebo nesplněný, prostě nesplněná ambice. Tak jo. OK, ještě blahé paměti, Karle, když za tebou vidím obálku nového čísla Football Clubu, tak pojď nám o něm říct něco bližšího. Já vím, že tam bude povídání o samozřejmě Diegu Maradonovi, velká story Spartaku Moskva, rozhovor s francouzským záložníkem Robertem Piresem. Co dalšího? To vyjmenoval, vlastně tady je, že jo? Já to zvednu, aby bylo víc vidět. No, je to samozřejmě přes Maradonu. Martin Mazur napsal, argentinský novinář napsal vynikající, velmi, velmi jako silný text, vzhledem k tomu, že to psal mezi všemi událostmi toho, tak si toho vážíme ještě víc a myslím si, že tam to hodně jako poodkryl, ale je tam i druhý text vlastně z pohledu člověka, který žil v Neapoli. Máme tam jako taková témata, kromě toho Pirese, co si zmínil, tak jsou i témata třeba fotbal a politika, je tam hodně zajímavý text o Feyenoordu a Pimu Fortunovi, nevím, jestli to říkám správně, vlastně v nizozemském politikovi, který byl zavražděný. A já mám, co mám radost, to je taková moje osobní úchylka, že tam máme hezký velký profil norského čerstvého norského mistra Bude Glimt, jo, takže tam to si myslím, že to bude lidi bavit. A jako musím říct, že to číslo vzniklo teda ve strašné hektice se všemi událostmi, okolnostmi, ale nakonec, ještě já nevím, v polovině října jsme ani nevěděli, jaké texty tam, kolik přesně textů tam bude a jaké. A myslím si, že to lidi, nebo že to čtenáře bude bavit. Ten norský článek, to by měla být povinnost pro každého posluchače podcastu, protože aspoň pochopí, o čem Karel vždycky mluví, když říká, sáhnout by se mohlo na sever, jsou tam koně, který by v český lize se rozhodně nestratili a mohli by mít velký potenciál. Tak tenhle článek primárně by měla být taková povinná četba, jak ve škole, a vypsat si z toho do čtenářského deníčku body. Hlavně je to fakt hezký příběh prostě klubu, který tam úplně z někde ze severu, který nikdy titul nezískal a ten příběh, on je na začátku je trošku takový smutnější, ale prostě to, jak se vypracovali, je super. No. Věřím, že se to bude líbit. Určitě. A kdo neznáte Football Club, tak si můžete udělat vánoční radost a podívat se na web footballclub.cz a kde jsou vlastně i texty volně přístupné z nějakých starších čísel. Starších čísel, něco tam asi přihodíme, jenom si třeba kdo ještě furt zhání nějak dárek, tak tam se dá ten dárkový voucher, to je otázka dvou minut, jako je to fakt last minute dárek úplně v pohodě. No, tak super, přesuneme se k dalšímu týmu, o kterém už dneska byla řeč a tím je Olomouc, právě proti Olomouci
Baník v pátek hrál a skončilo to překvapivě 1-1, jelikož Sigma je takový malý remízový král. Stejný výsledek uhrála v 5 zápasech za sebou a přesto je v tabulce na 4. místě. Michale, budeme se bavit teďka o něčem trochu jiném a to je fén kouče Radoslava Látala, kterým spražil vlastně své svěřence po tom domácím zápasu s Českými Budějovicemi, který taktéž skončil 1-1, ale nemusel, protože Olomouc, pokud si dobře vzpomínám, tak vedla a Budějovice vlastně srovnávali v početní nevýhodě. Je to tak? Je to tak, je to tak. Jak ty jeho slova číst? Jeho slova čtu tak, že už přetekl kalich nějakého trpělivosti, ale zejména v tom smyslu, že podle mě ho tam naštval prostě přístup Tomáše Zahradníčka od toho vyrovnávacího gólu. Tomáš Zahradníček to následně odnesl tím, že nebyl ani nominován k zápasu na Baníku, ale je to moje domněnka, nemusí to tak být. A já s trenérem ve velké míře jako souhlasím v tom, co řekl, protože, a Karel to ví, dlouho se tady o tom bavíme, když prostě hráče už prostě předržíš nějaký ten zdravý vztah k tomu klubu, začnou být demotivovaní, začnou být uspokojení a tak nějak jako ta křivka ať už výkonnosti nebo morálky píle, dejme tomu, jde dolů. Tak to já tady cítím, jo? Jakub Plšek odešel za 5 minut 12, ostatní tady ještě jsou a podobně. Takže to se vůbec nedivím, jo? Že to řekl. Ale bavme se o tom, jestli je dobře, že to řekl takhle, jo? Protože bráno optikou pátečního výkonu v Ostravě to zabralo. Co si budeme povídat, tam byla Sigma lepší než Baník. Takže kdybychom to brali podle tohoto, OK. Je to, ale z dlouhodobého hlediska, a myslím, že fanoušci to cítí stejně, jenom stačí mi číst jako ty reakce i na moje články. Zamyšlení, jestli se hráči třeba potom, když si tohle vyslechnou, jako za toho trenéra budou nějak extra bojovat, makat víc. Jako, jestli to nebude mít kontraproduktivní jako nějaký účinek v dlouhodobějším horizontu, než je jeden zápas po 3 dnech. Jo, jestli oni šlápnou, když bude potřeba, když on to bude mít na hraně, jak se říká. Tak, jak má někdo v sobě získat si všechny na svou stranu, i ty náhradníky, kteří nehrajou, Klopp, Trpišovský a další, prostě, nebo i Pavel Hoftych, tady ty jako prostě u tu kabinu umí udělat, a v těch klíčových chvílích se ti to vrátí, tak aby tohle nebylo u Olomouce prostě kontraproduktivní. Za mě je úplně zbytečně, jsi čtvrtej, přesně jak říkáš, Hondro, a vytváříš tady na veřejnost, dáváš veřejnosti vůbec jako záminku o tom vůbec jako mluvit. Jo? Tím, že to jedno, něco řekne trenér, něco řekne útočník a ve finále nastavíš tu agendu, že se fotbalová veřejnost baví o tom, že v Sigmě je něco nezdravého. Úplně za mě jako zbytečné, přitom sezóna zatím úspěšná. A ty zmínil jsi ještě, Michale, dobře vlastně Kloppa, že jo, řekněme nejlepší trenéry světa. A nikdy vlastně, když to vezmeme optikou toho rozhovoru Radoslava Látala, tak nikdy jsi neslyšel od trenéra Kloppa třeba to, že se střelí, bo Karle, ty mě možná opraví, že jsi tak někdy stalo. Asi to od Mourinha třeba, ale od Mourinha to slyšíš třeba, jo? Jasně. Ale jako prostě přijde mi to takový to jako já to chápu za předpokladu, že ten hráč třeba, nebo skupinka hráčů nereagují, že jo? Domlouváš jim v kabině rázně, xkrát může ti do toho pomáhat. Teďka se bavíme teoreticky. Zkoušíš to i přes Romana Hubníka, zkoušíš to přes zkušený hráče a prostě nereagují. Tak já jako chápu, že ten trenér zkusí prostě apel tohohle stylu, zatlačit na toho hráče ve stylu, hele, prostě budeš, když to nejde jako po dobrým, tak to půjde po zlým a ještě by mohl třeba i jmenovat. Vidíme to, třeba si pamatuju trenéra Machálka, bývalého trenéra jako Brna, ten se s tímhle rozhodně jako nemazal. A nejsem si úplně jistý, že mu to pomohlo, ale nikdy se v tomhle nemazal a byl v tomhle dost rázný. Ale pokud jako jak jste zmínili, kluci, jako Sigma je prostě vysoko v tabulce, pro mě jako osobně jsem úplně tohle na začátku sezóny nečekal a ta reakce samotného mě dost zaskočila, jak byla rázná, jako kdyby jsme se bavili o klubu, který je 11. jako v tabulce, výkonnostně mu to nejde, plácá se a vlastně bral bych to jako kdyby Sigmu loňské sezóny, kdy to právě vypadalo jako
výsledkově dosti bídně, ale třeba ten Baník skutečně naznačil, že někteří potřebovali tu facku dosti tvrdou, ale samotného mě to dost zaskočilo i to, co potom následně prohlásili Martin Nešpor, jo, tohle jako úplně se jako, když to řekne trenér, budíš, ale jako, že se tahá prádlo špinavý jako i hráč ven, jako do médií, tak naznačuje to pro mě, že v té kabině úplně všechno asi není v pořádku a o to víc mě to překvapuje, když v té kabině je zkušený hráč, jako je Roman Hubník, je tam Michal Vepřek, prostě hráči, kteří mají už svůj věk, kteří už to zažili ve fotbale spoustu a přesto se dostane něco takového ven a přesto jako se najednou, jak Michal Stýs to podle mě skvěle zmínil, najednou fanoušci se nebaví o tom, že Sigma je čtvrtá, najednou se baví, hele, co se tam prostě v té kabině děje. Já myslím, že obecně špatně, když trenér, ale fakt obecně, říká, my vyhráváme, oni prohrávají. Jo? To je prostě podle mě jako špatně. Nevím, jestli jste četli, v pátek jsme měli výborný rozhovor v magazínu ve sportu, trenér Pardubic Jiří Krejčí rozhovor a on tam zmiňuje, že taky skritizuje, ale nikdy se nesmíte dopustit jedné chyby, abyste někoho ponižoval. Můžeš říct, seš kopyto, ale hráč musí vědět, jak to myslí. Jo? A mně přijde jako někdy netaktické někoho posílat do okresu. Třeba to ten efekt bude mít, ale z dlouhodobého hlediska si myslím, že ta kabina může obrátit. Já jsem o tom chtěl mluvit, to, co teď zmínil Míša s použitím trenéra Krejčího, tak jsem o tom chtěl mluvit, strašně záleží, jaký je ten dlouhodobý vztah v té kabině mezi hráčem a trenérem předtím, před tady tím výrokem. Jo, pokud je už nějaký trošku rozklížený nebo není prostě takový, jaký by měl být, tak tohle může být dorážka. Jo. Prostě pokud ale prostě to funguje a ty hráči vědí, že mu můžou věřit trenérovi a tak dále, tak pak i tohle, byť se s tím nejsou spokojení, kdo by byl spokojený, že o sobě uslyší něco v médiích a tak dále, tady to jako kritického, tak v tu chvíli pak to může mít ten dobrý efekt, protože zase to chápu, jako je to frustrace, kdy máte, vedete 4x za sebou, nebo teď to bylo po páté, že vedete 1-0, máte z toho 5 bodů, hrajete proti Českým Budějovicím, které jsou oslabení a máte z toho jenom 1 bod, tak ta frustrace a je velká, to chápu, a navíc je ta frustrace pramení, že někdo něco neodvedl, že uděláte chybu technickou a tak dál. To prostě se asi stane, ale když někde něco vypustíte, tak to jasný, že to jako naštve. Já se na to snažím, a třeba co se týká Martina Nešpora, jako já se na to snažím dívat i jako z pohledu, jak to má člověk ve svém civilním zaměstnání, nebo ještě když jsem to měl, když jsem byl jako zaměstnanec, jo, nebo tohle. Prostě co vás nejvíc naštve, když se nejdřív nastupujete někde, že vás jste mladý, jo, takže se učíte a když je to dobrý kolektiv, tak vás jako posouvá nahoru, ukáže vám mantinely, co dělat, co nedělat, jo, že, prostě že se na to nesmíš, můžeš udělat chybu, ale nesmíš se na to vykašlat a tak dále. Pak se do té role dostanete vy, a když vidíte, že najednou ten tlak nebo ty požadavky na ty hráče, nebo že ty zvyklosti jsou jiné, než jste byl zvyklí, tak vás to frustruje, jo. A někdo prostě to neudrží v sobě a po takovém zápase a jde s tím ven, oni si to asi vyříkali nebo tohle, ale já to zase beru tak, že jako to je, jsme ve fotbalovém prostředí, jsme ve sportovní, jsme, jako jsou ti hráči, jsou pod tlakem a jako, že by zase nikdo nemohl nic říct z těch lídrů. Jo? Něco jiného by bylo, kdyby nastoupil 22. kluk a teď to tam začal sázet, tak ten by to v kabině schytal. Jo? Ale jako, jasně, podle nějakých norem nebo určených, nebo tohle toho by to neměl s tím chodit ven. Jo? Na druhou stranu chápu ten jeho pohled, protože to není otázka 14 dnů, to, co ho vnitřně frustruje. To není otázka 3 dny, to je trend, o kterém víme, byť nejsem jako v těch kabinách, ale vy se to, slyšíte to v rozhovorech různých, že prostě tady ta generace je jiná. Já nebudu říkat, že je špatná, protože každá starší generace ode mě říkala o té naší, že máme tady ty nevýhody a že nejsme takový jako oni, my to zase říkáme dál a tak dále. Jo. Ale taková ta náročnost nižší nebo to sebeuspokojení větší je znát na té generaci obecně, protože se máme dobře, mluvil jsem o tom s Ivanem
Hašek kdysi, jak říkal, nebo kdysi před rokem, prostě máme plná bříška, máme se dobře, jo, a to všechno snižuje tu motivaci, tohle, a to, že jsou ty hráči náchylnější na kritiku, to je evidentní, jo, že se stávají případy opravdu, kdy ten trenér, já teď nemluvím o tom, to, co dělával třeba Petr Uličný, on to ví, právě to je to ponižování, jo, o kterém zmínil Michal, to ne, jako to o tom vůbec nevolám, jo, ale že jsou fakt, že jsou prostě, že je ta doba citlivější, ty říkal mi to, a teď nevím, kdo přesně, možná Pavel Hoftik, si myslím, že opravdu je důležité s nimi, s těmi hráči jednat jinak, že oni nejsou zvyklí na kritiku, že musí trošku opatrněji. Na druhou stranu, pokud si oni neplní, tak proč bych svoje, tak proč bych měl okolo nich chodit jenom po špičkách a jako říct mu, ale zkus příště, snad už to bude lepší, no. Jako, to na to bude možná vědět Michale, ty, ale co jsem slyšel, že do tohle mixu jako vlastně emocí a názorů jako přilívají taky svoje fanoušci na stadionu, kterých teďka tam jako v podstatě nejsou, ale zároveň na Signě jsou byty v rámci jedné tribuny a údajně co teďka v podstatě domácí zápasy, o to víc vlastně to je intenzivně podle mě pro hráče slyšet. Ano, jsou na to zvyklí, ale když máte jako utkání, kde je 2-3 tisíce a slyšíte tam takovej ten hukot a občas něco vylítne, tak to podle mě vnímáte mnohem míň, než když teďka nějakých desítky lidí na stadionu VIPčka a najednou jsou tam pak lidi, co bydlí na balkónech a řvou na vás do debilů a podobných, jako posílají vás někam. Myslím, že tohle do toho jako kontextu nějaký jako pohody pro některý fotbalisty může jako na tohle mít taky jako svůj vliv, kdy se dostanete právě, inkasujete na 1-1 po nějakým jako po nějaký sérii a když slyšíte tohle, jak na vás tam někdo vláká jako pravidelně, tak si myslím, že to taky úplně není ideální v rámci tohle kontextu pohody a vlastně nějakých jako emocí v kabině. Jako fanoušci Olomouci jsou dlouhodobě téma, že málo co se jim poddává. Michal Ordoš si z toho jednu dobu dělal srandu, tehdy Král střelců a říká, já už stejně na mě budou pískat ve 3. minutě ta tribuna, ti dětkové tam. A takže jako je to tady takový, že spíš se hledají negativa než pozitiva, to je bohužel, vždycky jsem to porovnával s Baníkem, kde radši to jako ti sice taky náročný publikum, ale pomůže ti, když to potřebuješ. Ale Pavle, k tomu, tam jsou skyboxy i byty, ale neslyšel jsem nic, že by teď jako z těch skyboxů tam nějací ti partneři něco vyřvávali, protože jednak si myslím, že než to nebylo ještě teď trošku rozvolněný, tak oni nesměli ani na tu tribunu, oni museli s tím vínečkem to sledovat za tím sklem, jo, takže tam nebylo slyšet vůbec nic a jinak je tam VIPka, jsou tam skyboxy a že by jako takhle někdo někoho, ne, to okay. Ne. Je z těch bytů možná z nějaká Netflixu, víš, nebo něco takového. Si pouštěli vždycky Sunderland si pouštěli. A nebo Kubíček tam má být vlastně v tribuně, tak jestli, kdyby je chtěl rozhodit, tak může, ale neslyšel jsem nic takového. Vypadá v pořádku. Dva divácké dotazy. Ten první od Adama Mitáše. Michale, jaký máš názor na Davida Housku, zda by po letech strávených v Signě už neměl nějakým způsobem pokročit a zda má na top trojku? Například Slávy. Měl by pokročit a už dávno měl, už se to mělo stát. Už teď je za 5, nebo už je po 12. Takže buď odejde teď v zimě s tím, že někdo za něho dá, dejme tomu 2 miliony, a protože v létě mu končí smlouva, upřesněme to, anebo odejde až v létě s tím, že mu někdo dá o to větší výplatu, bude jako volný hráč. K této ptorice je to složit jednu dobu, 2 roky zpátky, když měl super formu pod Jílkem, byl v širším kádru repre, má tam nějaký start, myslím v Kataru nebo někde, tak já jsem ho viděl i ve Slavii, je to typ pracovitýho hráče, prostě běhá by ho neustále od vápna k vápnu. Václav Jílek si ho pochvaloval přesně za to, že splňuje ty moderní kritéria, ne tím, že by vyhrával souboje, protože on nemá tu figuru takovou jako Kondé nebo Souček, ale že obsáhne tak velký prostor, jako třeba je svého času Patrik Rošovský v Plzni a podobně, takže ten jako, mě by samotného to zajímalo, na Slavii asi úplně ne, v Plzni, ale v Plzni taky jako tu středovku mají dobrou, to jenom je to tam trošku probudit, on je podobný typ, jo? Jestli by to zvednul, čekal jsem, že si Václav Jílek vezme někoho
k sobě, když byl ve Spartě. Jemelku nebo Kalvacha, který skončil v Plzni, nebo Housku, to se nestalo. Asi myslím, že jako už je pozdě. Byť je zajímavý tím, že mu za půl roku končí smlouva. A zajímavý byl v létě pro Baník, to jsme tady taky řešili. Tak on je to vlastně stejný případ asi se Šimonem Faltou. Prostě to jsou hráči, kteří dle mého už měli být někde jinde. A myslím, že Šimonovi Faltovi taky Michala končí smlouva, taky, že jo, je to stejný případ a že oba se potřebují někam posunout. A řekl bych, že pro ně bude i cesta do zahraničí, pořád jako jsou, že v tom českým rybníčku jsou na to, jak co se od nich čekalo a na co jsou, jaký mají schopnosti, si myslím, že tady už jsou příliš dlouho. A potřebují takový ten impuls, řekl bych, i úplně novýho prostředí, než toho české ligy, kde jsou fakt jako x let a řekl bych x měsíců přesluhují. Oni jednak to není, to, co je zajímavé, že to není první ani poslední několikátý příklad hráče Olomouce, kdy vlastně tam zůstal a nebo i ten přechod potom ven byl takový, jako myslím, ven mimo Olomouc byl takový rozpačitý, jo, a nenaplněné, ten prostě Tomáš Přikryl třeba, když odcházel, že tak se čekalo mnohem víc od něj. A i další hráči tam můžu jmenovat, ale jako já bych byl opatrný s tím zahraničím. Jako Šimon Falta má takové vždycky období, Míša to samozřejmě vidí víc, tu Sigmu, ale má takové období, kdy je na hraně vlastně, pak se mu daří. No, ano, přesně tak. Jo. O Davidu Houskovi, jako tam ty kvality, to je prostě pro Sigmu klíčový hráč, to vám známýho, který se díval, to cizinec díval se na Sigmu, hodnotili nějak, nebo na zápas Sigmy, teď nevím s kým, myslím, že to byly Budějovice nebo tohle, a jako hned poznal, že to je hráč, okolo kterého to stojí, který to tvoří. Jo. Ale nevím teda, jak velký, kde by byl přesně zájem, nebo na jaké úrovni v zahraničí, jo. Protože může být, řekněme, polská liga, kde jsou tam hráči, nebo něco na, jestli tam maďarská, jak tam akademia, Puškář. Jako co se týká české ligy, přesně z těch důvodů, o kterých mluvil Míša, tak ho tam nevidím nikam, protože Plzeň má stejný, jo, tam potřeboval jiný typy. Tak uvidíme, Liberec bude teďka nakupovat, ten říkal, že potřebuje střech zálohy, za 2 miliony by ho koupil, nebo za 3, jo. Tak uvidíme. Ale já si myslím, že to byla první výzva, že, pro Davida. Tak, Karle, já si myslím, že pro tyhle kluky už to jako... No jasně. Raketu, jo, Petr Ševčík to trefil ideálně, ten věk a ten přechod přes Liberec do Slávy, ale tyhle ti kluci, ty už teda, já je chápu, tak radši si počkám na to Polsko, kde dostanu 10 až 13 tisíc eur, jo, když budu volnej v létě, než když tady dostanu o 20 tisíc korun českých víc v Liberci a vlastně budu dojíždět do Olomouce, protože tady mám barák, mám tady rodinu, jo, takový těžký východisko pro ně, no, to těžký, oni jsou v dobrý situaci, protože v létě Poláci se ozvou 100%. Jasně. No já jsem když jsem mluvil právě o zahraničí, Karla, jak jsem právě myslel tenhle směr, jakože víš co, že to nebude skok ve stylu, hele, pojďme na zápas Německo, Francie, nevím co, ale prostě, že to bude jenom prostě posun, ne o tolik lepší soutěže, respektive do srovnatelné, ale budeš úplně v nový prostředí, který tě vlastně může svým způsobem, ano, můžeš mít teďka takovýhle výkony, ale vlastně to nový prostředí, noví spoluhráči, noví soupeři tě můžou zase trošku nakopnout. To jo, ale pro mě je pak jedna záhada, ještě přeženu záhada desetiletí. Olomouc byla generace předchozí, byla generace Radek Kováč, Marek Heinz, David Rozehnal. To byli hráči, kteří prostě se vydali do ciziny a uspěli tam. A pak se podívám na hráče, kteří, to byli spíš záložníci, techničtější typy a tak dále. A teď počínaje Tomášem Hořavou. Oni všichni jsou talentovaní, všichni prostě zaujali v té lize a teď se čekalo, že půjdou nahoru. Teď si vezme Tomáš Hořava, šel do Plzně, odsloužil si tam svoje, měl svůj přínos, ale prostě s tím potenciálem, který měl, tak se to, si myslím, nepodařilo naplnit tak, jak se očekávalo. Byl tam chvíličku i Michal Pospíšil, teď je v Polsku. Martin, já jsem si říkal, že budu říkat jenom příjmení, jo, a vítej v mým klubu, Karle. Jo. Tomáš Přikryl, tam si myslím trefím, tím přesně ne. Byl tam, Navrátil, že odešel ze Sigmy a prostě nepotvrdilo se to jako ten nějaký potenciál. Jo.
Teď tam vidíme, Jakub Blšek odešel do Maďarska, uvidíme, jak to, jaká cesta povede s Davidem Moskou, s Šimonem Faltou, ale ani jeden z těch hráčů vlastně, kromě Petra Ševčíka, který je teď ve Slavii, tak ani jeden z těch hráčů, jak bych řekl, nenaplnil ten velký potenciál, který měli, nebo prostě nebo to předpovědi, které si kolem nich... Nepřekročili ten stupínek, já ti úplně rozumím. No? Takový jako, jo, dobrý, Martin Doležal to samý, ale furt jsme na úrovni České ligy. No? Tak uvidíme, co Jemelka, co Chory, co Kalvach. Zima. Jasně, tak tohle už je tady ta jiná. A zase, jo, David Zima je obránce, jakože jde spíš o ty techničtější. A já si myslím, že jsem četl jsem o tom velmi zajímavý rozhovor a teď já s jedním z bývalých hráčů Sigmy a teď já nevím, jestli to byl zase křesníme Sedláček, někdo z takové z té éry tohle. Možná, já jsem loni dělal při příležitosti nějakého klubu ligařských čtyřstovkářů Oldřicha Machalu a on mluvil přesně o tom, že to, tady ta generace, že měli jako, a to už je ta pozdější generace, jo, ale že měli touhu prostě fakt se prosadit, vypadnout do toho Německa, teď to není, no. Myslím, že to byl rozhovor s jedním z tvých kolegů z Olomoucka a ježišmarja, Sedláček nebo s někým a ten mluvil o tom, že vlastně... Špiláček. Ne. Já to najdu potom, já to dám na Twitter. Ale vlastně Sigma, jmenoval jsem ty hráče jako je Tomáš Ujfaluši, Radoslav Kováč, že to byli vlastně postaveni, že to byli obránci, že to byli ze zadu to šlo. Sigma pak od určité doby začala produkovat tady ty technické drobné hráče, prostě technické tohleto, ale oni se pak neuměli, když je vyndali z toho systému nebo z toho prostředí olomouckého, tak to neuměli dál jako rozvinout, dál to neuměli se posunout, narozil od těch hráčů z té defenzivnější fáze. Jo, takže samozřejmě Tomáš Chory, David Zima, tak to je, má našlápnuto velmi dobře, ale pořád, když porovnáme ten počet men, co jsme řekli, tak je to až jako, ale ne, ale mluvící, pro mě je to taková záhada. Tak možná je to přesně, Karlo, to teďka zmínil podle mě skvěle ten systém, víš, že to jsou přesně typy hráčů, který můžeš jako, budou funkční v tom daném systému, ale jako pokud budou nasazení mimo systém, tak prostě to nikdy nebude fungovat tak dobře a vlastně nedokáží naplnit ten potenciál a ty schopnosti, co v sobě mají. Myslím, že takových fotbalistů je celá řada. Opak je třeba otázka, jestli neměli jít přímo do ciziny, že jo? Kdyby ta soutěž byla trochu jiná, byla by třeba jim blíž, třeba si dokážu představit, že svýho času by odešli někam do Nizozemska, kde by to bylo ofenzivnější a techničtější. Ano, jako třeba tohle teď se bavíme úplně čistě teoreticky, že by tohle, kdyby tohle bylo možné. A byli by někde jinde, než právě, že to, že pokračovali v České lize, kde nebyli zasazení do toho kontextu a do toho systému. Karel našel, pozor, tak pojď. Je to rozhovor z roku 2016 s Romanem Sedláčkem a je to rozhovor, který, ať to uvedu přesně... Jak dal do Realu, ne? Nebo komu? Ano, dělal ten rozhovor Jan Dočkal. A ten titulek je ten titulek a právě protože už tehdy jsem mě to jako zaujalo a tohle mi do toho sedlo úplně ten názor nebo do toho mého pohledu. Olomouc nevychovává válečníky, tvrdí bývalý reprezentant Sedláček. A ono to je totiž i vidět dlouhodobě na těch výkonech Olomouce. Jo? Ona když se dostala do problému a sestupovala, tak to bylo proto, že oni uměli hrát hezký fotbal, ti hráči, že prostě Sigma hrála furt pěkný fotbal, ale neuměla ho hrát jako fotbal o záchranu, fotbal o život. Jo? Takže to jsem si na to vzpomněl. V tomhle tom směru je to, říkám, ta Sigma je taková nečitelná, taková záhadná. Čas kvapí, pojďme se posunout dál. Poslední otázka k Sigmě. Když jsme ji vlastně řešili naposledy, tak pak do Belgie odcházel Václav Jemelka. A já vždycky u Michala na Twitteru si teď čtu velkou chválu na 23letého francouzského stopera Florence Poloula. Doufám, že jsem to řekl správně. Tak, jsi znaběh, ale. Nesnáším skloňování těchto jmén. Co říkáš na jeho výkony, Michale? Mně se líbí moc. Ještě má tady takový rezervy v tom, co jsem se bavil s lidmi okolo týmu, klubu.
trošku v taktice, že on sem tam vystupuje, kde nemá, sem tam hraje na kříže, třeba zbytečný, kde nemá, nebo co se po něm úplně nechce, ale to je tou komunikací těžší, protože on se domluví jenom s Pablem Gonzálesem, ale v fotbalově myslím, že by mohl dorůst pro i naše velké kluby, protože má to v sobě, má v sobě sílu, nebo tu atletičnost, dynamiku a chce hrát fotbal, všechno po zemi nebo křížem, jako hraje zleva, je to pravák, moc se mi líbí. Myslím, že by mohl navázat přesně na Jemelku, na Radakoviče a udělat i ten mezikrok třeba, proč ne, Sparta hledá stupery z Slavě, má cestu Afričanů odzkoušenou na stoperských postech, tak časem, jo, je tam cítit, to vidíš na první pohled, na první tréninku, že je to v něm, že nepřišel nějaký nímant, prostě asi v tom Getafe, prostě Getaf něco se naučil, jo, jako, fakt se mi líbí a říkali, že umí hrát i na šestce, což teda hrál jenom proti Plzni, ale že se vzadu líp, má to před sebou, jo, s Hubníkem, mně se to, jo, mně se líbí. Jako za tohle podle mě je potřeba si mu pochválit, že se připravila tady tímhle nákupem na to, že může odejít Václav Jemelka a okamžitě zacelila tu díru. Já si pamatuju, že zrovna o tomhle tématu jsme se bavili, když tady byl Michal, ne posledně, což je 14 dní zpátky, ale tehdy a bavili jsme se přesně o Sigmě tehdy a zmiňovalo se tohle téma, že on by měl být tím zacelujícím jedincem a myslím, že to bylo zrovna, kdy on v tom utkání po Plzni hrál na té šestce a nehrál tam vůbec špatně. A jako taky musím uznat, že tohle povedený nákup, navíc jako hráč, že jo, řekne si jeden zápas ve španělské lize, jestli to nebude nějaký provar, ale líbí se mi vlastně, jak se rychle i aklimatizoval fotbalově. Ne, asi jazykem to bude chvíli trvat a možná to úplně nikdy nebude dokonalý, ale zároveň ta na to, že přišel ze španělské ligy, tak ta aklimatizace na český fotbal, který je úplně o něčem jiném, netrvala tak dlouho, což je skvělá zpráva. Prý fajn charakterní kluk, jo, jakože další plus, že je dobrý. A tady se můžeme bavit o prvku Romana Hubníka, jak vedle něj stopeři budou růst. Myslím, že na Václavu Jemelkovi to bylo patrné, než odešel, že příchod Romana Hubníka ho mu přidal jako spoustu elánu a v podstatě mu vrátil nějakou sebedůvěru a formu. To teďka vidíme, že vedle Romana Hubníka skvěle zahrává Paulolo, takže jako je vidět, že i tenhle nákup nebo tenhle příchod si k mě udělal strašnou službu. Zamysme na chvilku do Čech, protože Pardubice v téhle sezóně strašně válí a je to pro tebe největší překvapení sezóny, Michale? 100% a jsem za to rád, protože jsem se mýlil ve své předsezónní predikci a vždycky jsem rád, když se mýlím tímhle směrem, že to je lepší, než jsem si myslel. A všechna čest, jako nehrajou doma, ale zvykli si v Dělíčku, ten tým, jako, to tomu musíš přát, i když jako jim nefandíš, ale tím projevem, jejich celkovým i trenérem, super, jo, lezou tam individuality vždycky tady z těch týmových výkonů, golman se osvědčil, který už vlastně v lize byl skoro odepsaný v Příbrami Marek Boháč, mladí kluci, vpředu vlastně Hův, klobouk dolů, opravdu 19 bodů za 13 zápasů v těchto podmínkách nízkonákladových, bez vlastního stadionu, super. Souhlasím. Já jenom nevím přesně, kde se vzalo to, že jsme se vysmívali. Jako Pardubicím. Já si tak trošku vybavuju, že to je možná ten díl, kde byl hostem Dominik Ringer. Ano. To je jediné, co mě napadlo. Jako samozřejmě Míro, nebo nebudu říkat, že jsem věřil Pardubicím a tak dále, že budou takhle vysoko. Naopak si vzpomínám, že jsem říkal, že mám vždycky radost, když se objeví tým, který v lize nějak nebyl a že to může přinést něco nového, byť nebudou hrát na vlastním stadionu. Jak to Míša zmínil, hrajou v Dolíčku a hrajou tam velmi dobře. Pro mě je to ukázka toho, zase vždycky se bavíme o tom, že těch cest může být víc, jo, k nějakému úspěchu v rámci toho klubu, ale pro mě je to ukázka toho, že ne vždycky postup znamená, že musí klub začít bláznit a že musí prostě začít přivádět hráče, aby to posílil a tak dále. U Pardubic vidíme samozřejmě doplnění. Je potřeba, myslím si, že jejich největší problém třeba bylo, co se týkalo střílení branek, nebo je pořád, jo, to vidíme, že mají 13 gólů, myslím, nebo kolik, ale velmi dobře
se vrátil vlastně po roční pauze nebo po velmi dlouhé pauze David Huf, jo, skočil do toho a má 4 góly, takže to jim to je další plus toho pardubického podzimu, ale ten základ je z obrany. A když se podíváme, oni už na jaře, už jsem to zmiňoval jednou, oni mají stabilní stoperskou dvojici Scheifele Tomlin. To je prostě obrovský plus, když to pak porovnáte s Brnem, o kterém budeme mluvit. Samozřejmě tam měli zranění, ale Brno do dneška nemá nějakou stabilní, jak bys řekl, na první dobrou, že bys vyjmenoval obranou čtyřku. Jo? U Pardubic to víme, tam prostě zprava, byť teďka dvakrát nenastoupil, tak tam je Jan Prosek, Scheifele Tomlin, Čelůstka, teď se tam čím dál tím víc na krajích někde objevuje Surzin, že jo, takže, ale má to stabilizovaně a víte, že to tohle před ním je Jeřábek, no. Jan Jeřábek, prosadil se Emil Tischler, jo, takže je to dobře poskládaný, ten tým se nezměnil, tam jsou ty hráči, jsou prakticky stejní a mají to založené od defenzivy a sbírají body a je to, pro mě je to příjemné překvapení, že bych je typoval někde vysoko, ale je to příjemné překvapení. Jako pro mě preview naše kdysi na Leicester City, kdy jsme ho typovali na sestup a on nakonec udělal titul, tak to jsme si typovali tehdy v článku, dokonce s Martinem Whiteem. Takže jako tohle už nikdo asi nepřekoná, jestli Pardubice nevydělají titul, protože, ale každopádně, a jak zmiňoval Karle, rozhodně jsme si jim nevysmívali, jen jsme byli skeptičtí, já si myslím, že v té době to bylo objektivní hodnocení tehdejší situace i s přesunem na hledáním stadionu a různými změnami, ale jak říkal Michal, pro mě to obrovské překvapení a příjemné překvapení a navázal bych jenom na to, že projekt Pardubice podle mě jsou strašně zajímavým pro celky z těch vyšších pater, protože když se podíváme, trenér se nebojí dávat šanci mladým. Vidíme, že jo, povedl se Kohout, který teďka hrává ve Slovácku, protože prošel Pardubicemi v druhé lize. Vidíme Hlavatého, vidíme Tischlera, vidíme, a ještě tam jsou další jména, které si teďka úplně z hlavy, vidíme Zivčáka, že jo, který teďka v Olomouci nenastupuje, ale zase dostal čuchnout. Ale třeba Emil Tischler, že jo, který prošel, je ze Slovácka, jestli se nepletu, do té doby nehrál v ligu, hrával vždycky za juniorku. Teďka dostal šanci. A najednou dává góly, posunuli ho výš a sledujeme to z pohledu toho, že podle mě pro celky první ligy, navíc Pardubice jsou celkem na dobrém místě, tak posílat sem hráče, myslím, že ty prvoligové týmy si ověřili, že hele, tyjo, prostě jim to funguje a můžeme tam posílat klidně, můžeme se odvážit tam poslat i kvalitnějšího kluka, než je třeba ten, co hrával jenom za New Yorku, protože on tam dostane prostor a očividně se vyhraje, protože ten systém funguje skvěle. A třeba sledovat Pardubice na Spartě, kdy Sparta doma hrála v podstatě jenom na breaky proti Pardubicím, který byli lépe pohybově, byli lépe kombinačně na tom v některých pasážích. Musím začít, prostě bavilo mě sledovat a jsem z toho strašně mile překvapený a gratuluju všem lidem Pardubicí, protože skutečně před sezónou jsme byli dosti skeptičtí v podcastu, dokonce bych řekl, myslím, že si pamatuju, tak Dominik říkal, že získají do zimy maximálně 7 bodů, což překonali tuším dvakrát, ukáž tabulku. Ježiši, kde to má. No, ale ne, já jsem tehdy nečekal taky, že budou být o mnoho víc bodů. Typoval jsem vyšší číslo, ale nebylo to moc. A tudíž pro mě je to obrovský překvapení. A je jako skvělý sledovat, jak se ti mladí kluci etablovali v první lize po tom přechodu. Že tam jako nevidíš, a hlavně nehrajíš karedej fotbal, to je podle mě, že to není nějaká nakopávaná, naopak se snaží hrát po zemi a tohle jako od nováčka je paráda sledovat. No a když se díváte na to, jak jsou třeba právě Emil Tischler nebo David Huf gólový, tak nečekáte, že by teď mohl přijít, řekněme, nějaký exodus hráčů? Nevím, jak je nastavená ta klubová politika, ale snad se to může. A taky nevím, jestli mají Pardubice, myslím, obci na Tischlera ze Slovácka, stejně tak mají obci na Surzina z Olomouce. A teď je otázka, jestli najdou třeba prostředky pro to, aby se stali
jejich hráči a prodali je třeba v létě, nebo s něma nějak pracovali, nebo obce vlastně zanikne, kluby si je stáhnou. To je jako dost takových těch otazníků, hlavatý, hodně hostovaček, ale HUF, to nemyslím jejich, já jsem si pamatuju, 16-17 začal nastupovat ještě v tehdy v druhé lize, tak byl jako brán za velkého talenta, když jsem se jezdil tady dívat na druhou ligu. A tento v sobě měl vždycky, prošel i nároďákem nějakým, útočníků je málo, myslím, že to je levák, rychlej, střelu má, tak to může být zajímavý, proč by ne? On už, když ho doplním, co se týká Davida Hufa, on už před startem minulé sezóny, té druholigové, tak už šli zvěstí, že bude v základu, že prostě má fakt jako rozjetou, velmi, že v přípravě byl velmi dobrý. Bohužel on se hnedka v prvním kole doma s Žižkovem zranil asi po 28 minutách a vlastně celou tu sezonu vynechal, vrátil se až do té další, takže o to je to zajímavější, že se podařilo mu vrátit, dostal se velmi rychle na zajímavou úroveň, ale zase nebudu teďka říkat, jestli šestý tým do první trojky a tak dále. Teď potřebuju hrát a když to na jaře zvládnou, tak si myslím, že potom určitě ta cena nějakým způsobem vzroste a může to být zajímavý tip pro prodej nebo pro výdělek. Já zároveň počítám, kdyby někdo měl odejít, tak já věřím, že Pardubice s tím, jak to mají nastavené, tak čekám, že by zase sáhli někam na hostování do vyšších patr tabulky a ty kluby by to rádi poslali, protože jako já vlastně nevidím, kdybych byl jako manažerem, nevím, od Slávie, Polomouc, vidíme, které kluby tam posílají, že Slovácko tam posílá hodně hráče, Sigma tam posílá hráče, tak když vidím, jak se mi to vlastně zúročuje a jak ti kluci rostou, tak okamžitě, kdyby mi zavolali, že potřebují XY, a nevím, útočníka, krajník, tak jim okamžitě pošlu třeba i kluka, který je důležitý v B týmu na půl roku, protože bych věděl, že za ten půl rok on může udělat takový skok, že najednou mám, nechci říct hotového, ale najednou mám hráče pro ligu, který ho můžu použít do sestavy a můžu ho okamžitě implementovat. Před sezónou bylo taky velkým tématem působení Pardubic, protože Pardubice neměli a nemají zatím vyhovující stadion a spekulovalo se, kde tedy budou hrát. Ve hře byla Mladá Boleslav, nakonec Pardubice skončily ve Vršovickém Dělítku. Ukázalo se to podle vás jako byť tedy tím, že se hraje kvůli koronaviru bez diváků, ukázalo se to jako vlastně dobrá volba? Si myslím, že o tom i oni sami několikrát mluvili, že taková ta skromnost toho Dělíčku jim připomíná to jejich tamní prostředí pardubické. Tím nechci říct, že nebo je to nějaká super arena, ale je to prostředí tam jiné, takové komornější, starší, jim to nevadí. Bohužel bez fanoušků a na začátku tam přece jenom někdo byl, tribuna blízko hlavní, nějací fanoušci k tomu ty štafle, taky tam někdo vlastně se může mrknout. Ne, tohle už je nadsázka, ale jo, to prostředí podle mě, o tom mluvili několikrát hráči, několikrát trenér Krejčí, že zvolili jsme dobře, protože nám to tady fakt připomíná, ta tribuna je podobná jako v Pardubicích a necítí se tam asi nekomfortně, tak bych to řekl. No a pomáhá to, že nejsou diváci, že jo? Protože to, co by byla nevýhoda Pardubic, že by hrála na neutrálním stadionu s malou podporou, já nevím, kolik by tam jezdilo diváku, jo? Tak což by byla nevýhoda, zažila si to Opava, když jezdila do Brna, zažili si to jiné týmy, když nemohli hrát doma. Tak tady v té sezóně se to maže, že? Protože ani jeden tým nemá, ani jeden klub nemá diváky na stadionu, takže i to je vlastně takový plusový malý plus, který jde ve prospěch Pardubic v téhle sezóně. No a ještě je otázka, zda v těch výkonech budou pokračovat Pardubice na jaře, když jsem v úvodu u Baníku zmiňoval ty zápasy, které čekají, tak to řeknu i teď, protože Pardubice mají poněkud příznivější los, doma je čeká České Budějovice, pak tedy jedou do Plzně a pak mají Příbram. Tak myslíš, Pavle, že ten trend, který teď nastolili, tak ho budou držet dál? Tak zatím asi není moc důvod jako myslet si opak. Samozřejmě můžeme se tady bavit o nějakém prvku nováčkovského elánu. Já si myslím, že určitě nějaký procento toho výkonu o tom je. Určitě nějaký procento třeba
úvodních úspěchů na začátku sezóny. Lze přičíst i tomu, že třeba soupeři podcenili a čekali, že to bude mnohem snazší. A myslím, že v tomhle směru pro Pardubice některé duely na jaře budou rozhodně složitější, než byly třeba na podzim. Ale tím to jako nechci nějak jejich výkony snižovat. Naopak hráli skvěle a byli skvěle připraveni. A pokud, jak zmínil jsi, nenastane nějaký extrémní exodus a nebude to následovat nějakým jako doplněním a třeba se objeví nějaké jako zranění, díry v sestavě, a pokud skutečně Pardubice si udrží jakž takž kompaktní ten celek, tak si nemyslím, že by se vlastně dostali do nějakého boje o záchranu, a v tomhle je to právě pro mě to největší překvapení. Já jsem čekal, že Pardubice budou jedním z hlavních aspirantů, ale když je jako, když jsem viděl ty jejich výkony, a tak si myslím, že Pardubice v klidu se zachrání a budou pokračovat v tom, co ukázali, protože fakt není moc jako důvodu, proč bych tomu nevěřil. A vlastně se na to těším, jak ten tým bude pokračovat. Koho bys ještě pochválil, Karle, za ten podzim? Je tam ještě nějaké překvapení vedle Pardubic? No, myslím si, že se dá určitě pochválit Karvina za to, jakým způsobem to zvládá, a hrajou jsou vysoko, že jo, jsou sedmí, takže jako z mého pohledu zase jako překvapení, příjemné překvapení, a znovu musím zmínit to, co jsem říkal opakovaně. Někdy ta Karvina byla kritizovaná, že prostě nebo se rozebíralo, jestli je to správná cesta pro český klub, prostě dělala, hodně měnila, že jo, kádr vždycky po půl sezóně, nebo tohle měnila trenéry, dávala se v porovnání s Duklou, že jo, která měla svoji cestu, vypadala to taková ta pozitivnější cesta a tak dále, a vidíme, kde je dneska Karvina, a vidíme, jak se potýká, s jakými problémy se potýká Dukla, jo. Takže každý má prostě svoji cestu a v Karvině si našli. Neviděl jsem tolik zápasu, to musím přiznat, ale mají tam zajímavé hráče a myslím si, že pro z těch pohledů výsledků venku dokážou bodovat, jo. Takže to je pro každého jako nepříjemný soupeř momentálně. Dobrá obrana, založený na dobré obraně. Michal Paparopoulos na začátku pomohl gólově, jo, a myslím si, že i prostě takovou tou zkušeností a tohle, takže jako poskládali si pěkný, dobrý tým. Na Karvině jako, a Michal k tomu asi řekne víc, ale já jsem sám překvapený, zase řeknu mile, jak skvěle dokáží doplnit ten tým, když se jim to takhle rozpadne, že ví, kde brát, že jo. Byl jsem skeptický po minulé sezóně, říkal jsem si, hele, tam že odešlo spoustu hráčů, byli tam tehdy slova trenéra o tom, že někteří nepracují tak, jak by měli, a říkal jsem si, hele, tak teď se jim to totálně rozpadne, tam funkční nějaká jako Ostra a budou mít obrovské problémy, ale přivedli Ostráka, jako, že jo, který je zjevení v lize, že jo, který svým jako stylem fotbalu zaujal velmi a mě ho baví sledovat. Přišel Michal Papadopoulos, skvělý doplnění, a takhle se jako daří jako dílčími úpravami a asi dobrými kontakty, a asi je znát, že je taky vidět, jak trenér Jarábek zná hráče na Slovensku a ví, kam sáhnout, protože zatím co tah, tak to bych řekl ve finále jako poměrně úspěch, ať je to Čože, že jo, minulé sezony Tajvo, všechno ze Slovenska, teďka v tomhle ročníku tam přišel teďka ten útočník, co dával teďka ty góly. Tak přesně tak, taky jakože není to hráč do základu, ale zase dobrý hráč pro lavičku, který vám doplní tu sestavu. A v tomhle směru Karvina je pro mě taky milým překvapením i tím, jak prostě dokáže pracovat s omezenými jako zdroji a omezenými možnostmi. Oni zvládli toho, čeho já jsem se v uvozovkách obával. Odchod Baluji s Lingrem, oni na nich byli až moc závislí, jo? Tam měli čísla jenom oni. Teď se to všechno rozprostřelo, Ostrák famózní, ale má 1+0, jo? To není tak, že on by ten tým táhnul sám. On táhne svou výkonností, akce super, a přidávají se ostatní, nechtěný Bartošák, super sezóna zatím vlevo, začal na beku, halfback, teď úplně levé křídlo. Papadopoulos, jasně, ten statisticky to táhne, ale tak nějak to rozprostřeli týmovosti, našli Mikuše v druholigové Jihlavě, čo se byla tady zmínka, mají vysoké stopery, těžko se do nich dostává Eduardo, prostě ten teď na beku, takže Šindela, Drame, to jsou vysloveně jako gorily, do standardek velká síla, Paparopoulos hlavu neprohraje, velká síla, jo,
musíme jim pochválit. A včera jsem mluvil s jedním člověkem, uzavřu to, ten říkal, že po odchodu Webera konečně asi našli jakoby z toho trenéra, který jim tak nějak jako vyhovuje. Jo? Moc to točili, Nádvorník, Straka, jeden Slovák tam byl pán, nespomenu, Norbert Hrnčár a tak. A jo, tady tím slovenským přístupem i tím prostředím tak nějak do toho připadne, tak se to nějak sedlo si to a z Karviné je zajímavý tým. Jo, odvádí trenér Jarábek určitě dobrou práci. Já, když přicházel, tak jsem úplně neměl pozitivní ohlasy na něj, takže je dobře, že to takhle, že to popřel, nebo že se mu daří. Ty jsi zmiňoval jenom Eduardo, to je zase hráč, vlastně, o kterém jsme tady neslyšeli. On je teďka na kraji obrany a já teď nevím, který zápas to byl, protože teď fakt jdou strašně rychle po sobě, ale on byl už na pravém kraji, protože Defle se přesunul a někoho v jednom zápase teďka hodně cvičil. A teď já nevím, ale jako moc se mi líbil, hlavně v první půle toho zápasu, na to, že se přesunul jako ze stopera, tak byl zajímavý typ. A říkám, je to jako zajímavý tým, do kterého se, jak říkám, Miša špatně dostává, protože mají velmi, velmi dobrou defenzivu. Nebo ty stopery se složitě dostává do toho týmu. Tam je určitě pro Karvinou benefit, že se vůbec nebojí jako sáhnout nebojí se sáhnout po neznáma a prostě jít do rizika i za cenu toho, že to třeba neklapne. Vy tady Miroslav Turek a využil by kontrola i ten příspěvek na tým od Kosikýňa, který z nás pravidelně sleduje, tak ho zdravíme. Čekám, kdy Čoze půjde někam výš, protože už minulé sezóně, kdy přišel do Karviné, tak mě zaujal svou prací jako ve středu hřiště, kde byl výborný a fungovalo mu to skvěle a on v těch výkonech pokračuje. Já si myslím, jedna z klíčových postav sestavy Karviné a pro mě je to skutečně hráč, který by se rozhodně nestratil ani v nejvyšších patrech České ligy, možná jako i v zahraničí. A sám jsem překvapený, že zatím jsem neslyšel s jeho jménem jako nějakou spekulaci, protože často slyšíme, když někdo vylítne v lize nebo je vidět, že okamžitě se zmiňuje ABC, jako co se týče jako největších klubů v Česku, ale jako v případě Čozeho zatím nikdy nepadlo ani zmínka v tomhle směru. A nevím proč, jestli tam je nějaký jako problém, ale rozhodně pro mě je to strašně zajímavý hráč. I když já jsem, jak zmínil Karel, já jsem taky neviděl tolik zápasů Karviné téhle sezóně. Člověk jako zase všechno nestíhá, ale když jsem viděl Čozeho na hřišti, tak rozhodně hráč, který byl vidět a bylo znát, že je trošku někde jinde. Že Karviná pro něj podle mě je málo v současnosti. Rok nebo dva zpátky ho odmítli Olomouci. Ale se stane, no, ale jak jsem viděl ten dotaz, on rychle zmizel, já jsem to viděl jen první dva řádky, že nemá co robit v Ružomberoku, nemá co robit v Karvině, tak jsem si říkal, tak to je ostrá kritika zbytečně. viděl ten zbytek. Taky jsem si to tak četl, říkal, jo, zrovna já to vidím jinak, a pak jsem to dočetl, říkám, jo, v pořádku, to souhlasím. Pojďme ještě krátce ke zklamání. Asi se shodneme všichni na tom, že je to Plzeň. A napadá vás ještě nějaký jiný klub? Asi Mladá Boleslav pro mě určitě. Jako bavíme se tady vždycky o tom, že je to, že mají, jako jsou nahoru dolů, ale to, co předvádí Mladá Boleslav s tím, jaké má hráče. A vyzvihl bych třeba Václava Drchala, který přišel prostě do Boleslavy s tím, že se má rozehrát a říct si o místo ve Spartě. A vidíme, že ho posadil Michal Škoda, který byl Příbrami ho vlastně odepsali. Že? Nic proti Michalu Škodovi, ale prostě jsem čekal, že Václav Drchal to bude prostě pozice i klub, kde on vyletí nahoru. A vidíme, že teďka je hráčem pro lavičku, takže Boleslav jako celek a když vezmu jako jméno v rámci Boleslavy, tak je to Václav Drchal. Na ty podmínky, co tam mají i ambice, tak jednoznačně Boleslav. To taky, jak když jsem tady kritizoval nedávno Baník, tak tohle je to samý jako v mnohem horším odezdí ke zdi, přesně. Škoda jednou, teď Klíma, předtím Drchal, sedí ti tam i drahý Ikauniex, přivedou na poslední chvíli Grajciara, takový jako divný tahin, pro mě nepochopitelný. Měl chytat Markovič, chytnul se mezi tím Mikulec. Divně, no, Karel Jaroň bude mít dost práce. Jo, jako Boleslav Plzeň samozřejmě jsme viděli ten podzim v kostce, vlastně stažený do jednoho týdne, jo, 7-0, 0-4, zároveň nějaké prostě excesy, možná si k tomu ještě
dostaneme, jo. Prostě, když vám hráč na hřišti udělá prostě chybu, nebo se zachová tak, jak se zachoval David Limberský po tom inkasovaném gólu, tak co to ukazuje asi na venek, jo. Prostě to je jako frustrace, ale i zároveň prostě jako, já nevím, nedisciplinovanost, nebo tohle, protože za to měl jít ven, jo. To je spletl sporty, jo. To není vybíjená, no, aby takhle se zachoval. No. Takže z Plzeň opravdu v tomhle směru je zklamáním výsledkovým, herním, ale i celkovým jako výstupem, který z toho klubu jde. No a pak samozřejmě Mladá Boleslav, byť těch klubů, ale tak od zbrojovky člověk asi nečekal nějaké úplně velké zázraky. Příbram, to jsme se o tom bavili, že ten kádr je jakože byl, hlavně na začátku byl hodně, šli do velkého rizika, kdy to vsadili na hráče, kteří působili v minulé sezóně ještě v ČFL. Opava má svých problémů dost. No, takže z mého pohledu Plzeň a Mladá Boleslav. Z pohledu toho, na co mají, jaká jsou očekávání a jaký mají potenciál, a že k tomu rozhodně, že jsou naplnění velmi daleko teďka. Tak jo, tak tenhle díl uzavřeme v Brně, kde došlo ke změně trenéra, protože skončil kouč Miloslav Pájo, Miloslav Machálek. Klasický problém s jménama, ale tak jako furt je to lepší, než když jsem se netrefil u Doležalu a posílal jsem tam skokana na lyžích než útočníka. Takže tohle bylo těsný. Ale... Pavel má teď solo, já se jdu napít, jo? Pavel teďka bude mít pré, protože se budeme bavit taky mimo jiné o Líšni, jelikož kouč Machálek je vlastně bývalý kouč Líšně. Ještě teda dodejme, že ho teď nahradil jeho dosavadní asistent Richard Dostálek, známe to brněnské jméno, ale zpět k panu Machálkovi, jak bys, Pavle, zhodnotil to jeho angažmá ve zbrojovce? Tak ono, samozřejmě ta prvoligová štace v jeho podání jako má k ideálu daleko, ale tak jako když vezmeme celý toho angažmá a Michal odchází, koukám, tak když to vezmu z tohohle pohledu, tak jako přišel do Brna, splnil okamžitě úkol, postoupil do první ligy, navíc Brno hrálo jako útočný fotbal, padalo spoustu gólů, lidi to bavilo, takže z tohohle pohledu pan Machálek myslím na jedničku, ale zároveň v té jako prvoligové sekci měl i zároveň smůlu. Když se podíval, Karel to tady myslím zmínil, otázka obrany, kdy se mu hnedka na začátku, kdy potřebujete sbírat body, potřebujete se chytnout a využít toho nějakého laufu nováčkovského, co vám rozpadne totálně defenzivě a hrajete v tomhle směru totálně děsivě. A, takže on v tomhle měl i smůlu, ale zároveň je potřeba i zmínit, že podle mě někdy takticky Brno podle mě v některých fázích prostě mělo hrát totálního zanděura a trenér Machálek, když ho porovnám třeba s Líšní, kdy byl jako jeho fotbal takový charaktery, prostě totální ofenziva, a kdo svěřenců musel upravit, že si prošel i s tím vývojem a bylo to znát i na té taktice, kdy já jsem čekal, kdy v Brně začne hrát svým oblíbeným stylem 3-5-2 a viděli jsme, že se držel svýho už pak se to dostalo do fáze 4-4-2 za každou cenu. A tady měl Karel, myslím, dobrou poznámku tady k tomuhle tématu, na kterou si vždycky pamatuju, že mu některý trenér nebo někdo mu tehdy říkal o Brně, už v druhé lize, že byli strašně lehce čitelní. A myslím, že tohle byl i jeden z prvků, proč třeba v té první lize Brno nikdy takzvaně nevylítlo, protože hráli pořád to samé. A v tomhle směru jako nejde úplně to, a hlavně nejde to hodit na trenéra. Já si myslím, že kádr Brna je problém a Brno bude mít obrovský problém se zachránit, tam přijde jakýkoliv kouč. Prostě ten tým je nekvalitní na to, aby mohl být v klidném jako středu první ligy. Teď jenom opravím, to říkal Radek Špriňal. Jo, takhle, promiň. Já na to vždycky vzpomenu. Já když vidím Brno, tak si na to vždycky, nebo když jsem viděl Brno pod Miloslavem Machálkem, tak si na to vždycky vzpomenu, no, protože já jsem mluvil o jiné věci. Já jsem mluvil o tom, že když postoupíte do první ligy, tak většinou nemůžete se stejným fotbalem uspět v první lize. Jakože s takovým otevřeným a řekněme aspoň nebo tak čitelným, když použiju to slovo toho trenéra, se kterým Radek tehdy mluvil, jo, s tak čitelným stylem, takže a bylo to pak strašně vidět v těch prvních týdnech, že to Brno
jako dopředu zajímavé typy má, ale je strašný rozdíl, jestli hrajete na špici druhé ligy, nebo jestli hrajete první. Takže ty kluci se tolik neprosazují, byť jsou tam zajímavé typy. Ale teď jsem viděl zápas vlastně v Teplicích. Já si přiznám, když vidíte tři zápasy za den, tak to potom... Že už ti to splývá pak. To potom splývá, ale jestli si dobře vzpomínám, tak ten první poločas byl takový vyrovnaný, ještě jaké momenty tam byly, ale v tom druhém už si moc nepamatuju, teda, že by si zbrojovka něco vypracovala. Je to takové neefektivní, no, nebo jak to nazvat, byť v té obraně už se to trošičku zlepšilo, tak je to takové neefektivní. No. A prostě jakmile si necháte, je strašný rozdíl, nebo je obrovský rozdíl, když si vlezete do ligy a uděláte si nějaký bodový polštář, hraje se vám pak mnohem líp, mnohem sebevědomí hrajete, než když dostanete čtyřku na úvod, další potom klepce a řešíte furt jenom obranu nebo tohle, tak to samozřejmě vám pak nepřidá. Asi nebudu daleko od pravdy, Pavle, když řeknu, že si to tam všechno šéfuje Pavel Drexa a bylo to vidět, když byl mimo kádr, jak šla vlastně hra Brna, obrana dolů, teďka už je zpátky, ale zajímá mě jiné jméno a to je Ondřej Vaněk, který je zatím hodně za očekáváním. Tak myslíš, že půjde nahoru teď pod Dostálkem? Ještě k Pavlu Drexovi. Kdo si pustí někdy Brno a pustí si to bez komentáře, tak jestli uslyší ten jekot, tak to je Pavel Drexa a já jsem si kdysi pustil Brno, co to je, 2-3 zápasy zpátky právě bez komentáře, jsem si chtěl poslouchat pokyny na hřišti a po 5 minutách jsem to vzdal, protože to byly tak jako takový křik, co se tam pravidelně odzýval, jako ve stylu, jo, on má pronikavý hlas Pavel Drexa, takže kdo má zájem, tak ať si to pustí, je to zážitek. To vlastně. Ale k Ondřeji Vaňkovi, on měl s panem Machálkem spory, vlastně když Brno bylo v druhé lize, tak Ondřej Vaněk měl blízko k tomu, aby vůbec Brně skončil a myslím, že ten jako ta kooperace vzájemná byla víc spíš jako nucená, než by byla jako harmonická. V tomhle směru myslím, Ondřej Vaněk je velice rád. On to i v tom rozhovoru po zápase řekl, že si úplně nesedli. Myslím, že kdyby to řekl na plnou pusu, tak to zní trošku nějak jinak, ale budiš. Pro něj tím pádem jako ideální šance na restart a ukázání toho, že je bývalým reprezentantem, je mistrem z Plzní a hráčem, který by měl být nad standardním hráčem v nejvyšší naší soutěži. Podle mě zatím tomu ani nesahá, ani se tomu neblíží a je pro mě, jako, jestli se bavíme vlastně o zklamání, tak tohle je vlastně dobrý point, nebo dobrý bod, že Ondřej Vaněk je pro mě obrovským zklamáním. Na to, co jsem od něj čekal, na to, že mu je 30 let, rozhodně ještě nemá být za Zenitem, tak to, jaké výkony podává v Brně, tak je problémem. Vlastně pokud vidíme, že Brně nejsou peníze, od postupu do první ligy nepřišla žádná velká posila. Byli to hráči, kteří byli buď bez smlouvy, nebo se sáhlo opět do Líšně. Byly to vlastně nízkonákladové jako obchody. A pokud máte v takovémhle kádru hráče Ondřeje Vaňka, nebo hráče typu Ondřeje Vaňka, tak od něj potřebujete, aby přesně takovýhle player vás stáhl. A pokud vás takhle drahý player netáhne, tak je vidět, nebo je to jenom důkazem toho, proč je Brno tam, jak, tam, kde je, protože pokud vám nehrají klíčoví hráči na papíře, jako co jsou klíčoví hráči na papíře, tak nemůžete jako konkurovat tím nejlepším. Ale to nemohlo dopadnout jinak. Když trenér nějakého hráče nechce a stejně mu tam vedení ho tam udělá a nějak na sílu to tam spe, to nemůže dopadnout dobře. Nikdy. Věděli jsme to jako všichni, celá veřejnost to věděla. Ani v té druhé lize už ho pan Machálek jako extra nechtěl, byť on tam měl ty standardky body rohy, dělal, kopal to, jo. A prostě to se muselo projevit, jo. Teď on to řekne v prvním rozhovoru, že ožil a tohle, tak to bylo přiznání. A já si myslím, že byl problém ještě v tom, že v posledních týdnech a měsících, co mám zprávy, tak prostě nejen Ondřej Vaněk byl proti panu Machálkovi, že tam už to nebylo zajedno úplně uvnitř a asi to vedení vycítilo. Myslím, že to vycítil i pan Machálek, že to byla otázkou času a takové jako, myslím, že to bylo dohráno plus, kde se to řešilo, že trenér Trpišovský řekl, Brno má výborného trenéra, tak já jsem pak od jednoho z člověka slyšel, že to bylo takové loučení a směrem
nebo že možná to viděl i pan Trpišovský od pana Machálka a třeba mu řekl, asi tady končím nebo něco, tak jo, že takhle najevo dal jako mu kredit i veřejně, a protože pan Machálek to musel cítit, že to, já jsem to slyšel co poslední kolo, to, že to dopadlo až teď, jako mě vůbec nepřekvapilo. Jako já budu trochu upřímnej, já když jsem viděl, nebo když jsem zažil, když jsem se chodíval dívat na Líšeň, jak trenér Machálek působil a jak on byl takový neortodoxní styl, nebál se prostě skryt vyhodit vlastního hráče ve 20. minutě, nebál se v podstatě být dosti kritický, což jsme viděli v médiích v Brně, tak jsem měl trošku obavy, jak to vlastně, jak ho přijme kabina v profesionálním fotbale té nejvyšší úrovně v Česku. A asi, jak zmiňuje Michal, já ty informace úplně takhle detailně v tomhle směru nemám, ale asi úplně věřím, že pro některý hráče ten jeho styl úplně nemusel být snesitelný a akceptovatelný, zejména pro ty zkušenější. A vlastně mě vůbec nepřekvapuje, že se dostal do sporu s Ondřejem Vaňkem, protože zejména on úplně asi není úplně ideální hráč do kabiny, co jsem slyšel taky v Brně, jak se chová, takže a trenér Machálek je v tomhle taky dost specifický, takže asi to dopadlo tak, jak se dalo čekat možná v tomhle směru. Co se respektive, co se týče vztahu v kabině, nepřekvapuje mě tady tyhle informace. Abychom téma Brno nějak uzavřeli, tak Zbrojovka vlastně pod Richardem Dostálkem nejdříve uhrála překvapivou výhru nad Slováckem doma 2-1, pak tedy o víkendu opět prohrála v Teplicích 0-1 a teď jí čeká ve středu právě námi zmiňovaný Baník Ostrava. Myslíte si, že by mohlo Brno Baník nějak zaskočit? Zaskočit může, no, ale jako papírově to teď nevypadá. Samozřejmě ze Slováckem to Brno Zbrojovka otočila, ale tam dohrávala, že jo, Slovácko dohrávala 10, tam byl vyloučen Michal Kadlec, navíc to byla penalta, jo, takže zase bych to vzal z pohledu Baníku, pokud by prohrál v Brně, tak by to byla velká ztráta pro něj, protože ty síly jsou teďka rozloženy jednoznačně. Ještě důležitý faktor, Baník má o 2 dny regenerace víc, jo, to je strašně moc. A teď mi přišla zpráva, že Pepe Mena by neměl být zraněný, tak třeba tam v nominaci. Brno se vracelo z Teplic, jo, to se všechno tady v tom nahuštěném programu, se to všechno jako kumuluje a jsou to takové ty drobné mínusy. Michale, ještě jedna otázka k případným posilám. Je to vůbec na pořadu dne u Zbrojovky a měla by na to Zbrojovka i finance případně? Musí to být na pořadu dne, ale nemyslím si, že by na to měla extra finance. Pavel to taky zmínil a myslím, že se nechal nedávno slyšet i Tomáš Požar. Prostě to nebudou žádný drahý nákupy nebo něco podobného. Vím, že sledovali nějaké hráče opět zlíšně, ale to bylo ještě, když tam byl trenér Machálek, tak to možná buď to oživí, nebo za mě už to je až moc těch líšeňských kluků tam, jo, ale nic proti ním. Jo, ale myslím, že prostě, že půjdou i cestou, budou chtít využít větší kluby a hostovačky hotových hráčů, kteří jim na jaře jednoznačně pomohou. Zkušených jako 28-30 let, pojďte se k nám rozehrát a pomožte nám zachránit se. Tohle si myslím, že bude jako hlavní klíč. Podobně jako Teplice, taky jsou vyřešit stopery podobně, tak, protože na teď už není čas jako extra zkoušet. Téma, pojď Karle. No jenom, že nemám informace jako k hráčským, ale uvidíme i podle výsledku s Baníkem, ale že se samozřejmě nějakým způsobem se bude řešit i role trenéra, jo, že tam není tajemstvím, že by ve Zbrojovce rádi, nebo že se tak jako zajímají o Josefa Webra, jo, tam je otázka zase jeho předchozí smlouvy s Mladou Boleslaví a nějakého vyrovnání a nabídky pro něj, takže, ale jako je to jméno, které se ve Zbrojovce teď skloní. Navíc on by si bydlí v Drnovicích, jestli se nepletu, takže pro něj by to bylo úplně ideální destinace. Jinak Michale, k té poznámce na Líšeň, to je přesně to, o čem jsme se bavili vlastně náznakem u Baníku. Ono je super doplňovat kluky z Líšně, který se budou za nízkou cenu, který tam podle mě přichází v smyslu. Ale tady nebudete mít žádný podmínky, ale necháme vás poměrně jako snadno, pokud se rozjedete jít dál,
vidíme, že ti kluci prostě se blížím v tomhle jako skvělým jako mezistupně, vidíme, že teďka Matocha, jestli se nepletuje na testech Opavě, nevím, jak tam dopadl, a je zájem i o další hráče. Ale pokud chcete tyhle hráče jako dostávat do týmu, tak potřebujete nějaký funkční systém a můžete tam dávat, jako když budete mít funkční systém, můžete tam dát a oni se najednou budou aklimatizovat do toho jako prvoligového fotbalu. Ale nemůžete přece koupit 5 druholigových kluků, který rok, dva předtím hráli třetí ligu, a nemůžete od nich čekat, že vás potáhnou. Vidíme to jako, že je to, co tam teďka máte hráče, Hlavice, že jo, Hlavica, který teďka jenom sedí, je tam Hladík, že jo, Krška, který mu se to úplně nepovedlo, Čermák, jako ty v Líšni, když je bylo, jako člověk, bylo je radost sledovat, tam hráli v tom systému skvěle, ale nemůžete čekat, že takovýhle kluci, co nemají zkušenosti s první ligou, vás budou jako držet v boji o záchranu. Jak tady zmiňoval, Karel to tady vždycky zmiňuje pravidelně, potřebujete nějakou zkušenost těchto zápasů, bojí, jako je to nepříjemný boj, je to na hlavu, že jo, dostane se vám to do hlavy, že jo, a když vy jako se vlastně jako hlavou směřujete s tím, že hrajete proti lepším klukům první lize na jednom novým prostředí a ještě bojovat tohle. Jako tohle jako je to sympatický, že Brno jako si dává šanci jako klukům, kteří třeba nečekali, že se ještě do prvoligového fotbalu dostanou, ale zároveň s tím jako musí počítat, že je nezachrání. Takhle to nefunguje. To by bylo strašně jednoduché a je vidět, že to není jako cesta úplně ideální. Úplně poslední dvě otázky tohoto vánočního dílu. Už vysíláme 2 hodiny a Karel musí spěchat, ale diváci by nám to asi neodpustili. Já se v té souvislosti omlouvám, že opravdu není v našich silách odpovědět úplně všechno, ale musíme to mít vždycky nějak tematicky ucelené. Ale aktuální věci ohledně Slávie, ohledně testů Slávie, protože Slávia vlastně nehrála ve Zlíně, pak tedy to nakonec bylo vyhodnoceno tak, že může hrát proti Bohemians. Luděk Klusáček včera po té prohře 1-2 v Edenu hovořil o narušení regulérnosti ligy. Tak co si o tom myslíte? To je jedna část otázky. A pak druhá část, a to je ten los Evropské ligy, play-off Evropské ligy, protože Slávii čeká v únoru dvojzápas s Leicesterem, tak to bude hlavně asi na Karla. Jak moc těžký to je soupeř, Karle? No, myslím, že včera to bylo vidět v zápase s Tottenhamem. Je to velmi, velmi silný soupeř. Vynikající tým poskládaný, skvělé individuality, Jamie Vardy, Madison. No a takže jenom jsem dělal rozhovor, jasný, kdo bude favorit, jenom jsem dělal rozhovor do BBC Leicester jako nějakého filiálky nebo tohle, tak jsem samozřejmě říkal, že kdo je favorit, ale že ve chvíli, kdyby podcenili nějakým způsobem Slávy, že by se jim to mohlo vymstit, protože Slávy je jako nepříjemný tým pro každého. A co se týká té kauzy, nebo prostě to, já jako k tomu mám jednu věc jenom. Já nemám žádné informace, takže nebudu spekulovat teďka, jestli tam někdo to udělal úmyslně nebo ne. Nemám žádné informace. Takže musím věřit tomu, co říkají představitelé klubu. Jenom vezmu to z pohledu jak Jaroslava Tvrdíka, tak i třeba fanoušků. Je jasný, že na to reagují jako citlivě nebo tohle, ale já budu rád, když se objeví taková situace ve Spartě, když se objeví taková situace v Plzni, tak budou reagovat stejně a budou říkat, proč by to dělali, jo? Proč by to dělali, že by jim to nepomohlo a tak dále. Jo? Budu rád, že Jaroslav Tvrdík, vzpomeňme si, jak reagoval v září, jo? Když se to týkalo, jak jel jako velmi hlasitý kritik národního týmu a tak dále. Takže budu jenom rád, když já nikoho nechci jako podezřívat, protože nemám k tomu žádné informace, ale spíš mi jde o takový náhled i celkový pohled, že když obhajuju sám sebe a pak se to stane u někoho jiného, tak ať mám na to konzistentní náhled a ne, že tam budu mluvit jinak nebo budu používat jiné argumenty. Tomu asi Karel to podle mě řekl naprosto přesně. Já jenom k tomu Leicesteru, že se na ten zápas strašně těším, je strašná škoda, že tam nebudou fanoušci v plný míře, protože viděli jsme, jak na Chelsea byl zážitek z toho, jak byla atmosféra, dokázali vytvořit fanoušci Slávie. A myslím, že v tomhle směru by to byl zase fotbalový svátek a
Těším se na to, jak se obránci jako David Zima, kterého teďka vyzdvihujeme, dokáže jako zvládnout Jamie Wardyho v útoku, který má zase fantastickou formu. Ve fantasy mě teďka drží hodně vysoko, nebýt něho, tak jsem teďka u dna tabulky, ale kapitán Jamie Wardy mě táhne, takže na tohle já se strašně těším, když jsem to tak odlehčil. Jestli já to chápu správně, tu kauzu klusáček, když ji tak nazvem, mu vadí, že mu jim nebylo umožněno jako opakovaně se testovat, jo? Což jako já chápu. Já bych do toho netahal extra jako slávy a nějaký konspirační teorie, že tím chtěli, nechtěli, ale tohle je, jestli Bohem se někdo neumožnil, nebo respektive teď nevím, jestli slávy, jestli to udělala zase sama nějak na vlastní brdo, taky nemám ty informace, takže nebudem spekulovat, jenom to uzavřu, že já si myslím o jednotnosti hygienických stanic svoje, stejně tak o těch laboratořích. Slychávám o tom, že některé kluby jsou jenom pošimrány v nose, někomu pomalu to tady vyplachuje mozek, že někomu to ty vzorky spadnou, takže druhý den vlastně jsou nepoužitelné, někteří hráči musí znova. No to, jo, strašný chaos. Tak jo, tak to je z dnešního... Přesně řečený, jako myšlo na závěr, jo, jenom doplním, že tady problém je ta nejednotnost. Jeden má odložený dva zápasy, jeden tam poženou přes celou republiku ze 14 hráči, jeden musí hrát, jeden hraje, když má 10 hráčů a jiný nehraje. Takže v tom je to nejednotné, to je pravda. Tak a teďka je tedy tím pádem míč na čí straně? Na straně LFA? Já to teď nedokážu. No tak musí zase do jara projet, nebo do toho ledna, jako co nejvíc stanovit ty, sjednotit ty podmínky. Ale jak říká Míša, tam prostě ta hlavní role nebo ta důležitá role je krajských těch hygienických stanic. Jo? A viděli jsme na konci minulé sezony, jaký vliv má, jak rozdílně to posuzují. Takže tam by se to mělo se sjednotit co nejvíc. Jo, souhlas, hygieny, ať je jasně dáno, mám tolik nakažených, nehraje se, jo, ohnisko, ať je nějak specifikováno, a nejsou žádné spekulace, ať Opava nehraje, když má 15 lidí mimo, tak jak nehrál Baník a další. Jste úplně poslední věc mimochodem pro, pokud by se tady ošetřila otázka GDPR, aby ty výsledky testů Slavie zpětně nějak zveřejnila? Jako myslíš jména, kdo to měl? Aby se prostě předešlo a zamezilo nějakým spekulacím. Já jsem pro, tak Jaroslav Tvrdík háže pořád něco na Twitter, je tam aktivní, má silné názory, vyhraněné, tak proč ne, tak pojďme s tím ven. Jako ono je tady otázka, teďka to zmiňoval Tomáš Rosický v podcastu vlastně Sparty, že Sparta byla v tomhle směru na začátku otevřená, řekla, že byl pozitivní, tehdy myslím Libor Kozák a potom zmiňoval, že to změnili, že to hráčům nebylo úplně jako, protože asi na ně, že byl to, najednou se to točilo kolem jejich rodin, najednou byla nějaká skepse. Jako podle mě fajn, když to zmíníš po, když se všechno vyřeší, tak asi jména, s tím není problém, ale zároveň vidět, že to je citlivý téma v téhle době a jako říct, hele, mám koronavirus, úplně není snadný, i když je to vlastně normální věc v současnosti, ale je to i téma, který může dost ovlivnit asi rodinný život a vlastně nějaký společenský život. Tak jo, to je opravdu už úplně všechno. Já vás ještě pozvu k vysílání ČT Sport. Zítra vysíláme živě utkání Olomouce s Jabloncem. Moc krát děkuju Michalu Kvasnicovi, Karlu Heringovi a Pavlu Jahodovi. Díky, kluci. Díky za pozvání. Díky, hezké svátky. Taky, hezké svátky všem. Jasný svátky všem. V průběhu celého roku. Těším se na pauzu. Karel už dělá takhle. My se ohlásíme zase v lednu, ještě je otázka kdy, ale nejpozději to samozřejmě bude klasicky po tom 15. ligovém kole. Do té doby jsme na webu fotbalfokus.cz, na webu čtsport.cz a samozřejmě nás klasicky najdete na SoundCloudu, Spotify, YouTube, a tak dále, a tak dále. Já vám taky přeju krásné svátky, hodně zdraví a skvělý vstup do nového roku, ať je lepší než ten současný. A to je všechno, tak se mějte krásně.